města vítám na třetím jednání zastupitelstva v tomto funkčním období. Je nás dneska přítomno 14. Kolega Lajn se omlouval. Tak, přistoupíme k volbě pracovních orgánů, takže budeme volit návrhovou komisi. Navrhuji do návrhové komise Honzu Menšíka. Prosím další návrhy. Navrhujeme pana Bittingla. Pana Bittingla. Nikdo další? Jan? Jirku Suchara. Jirku Suchara. Hlasujeme o složení návrhové komise, složení Jan Menšík, Dieter Bittingl a Jirka Sochor, kdo je pro. 14, pro, proti, zdržel se nikdo. Návrhová komise ve složení Menšík, Bittingl, Sochor, byla schválena. Dále budeme volit ověřovatele zápisu. Navrhuji, aby ověřovatelkami zápisu byly paní Ptáčková a paní Macurová. Navrhujeme pana Kyselicu. Kyselica. Tak, hlasujeme tedy o složení ověřovatelů ověřovatelých zápisů, kterými budou paní Ptáčková, paní Macurová a pan Kyselica. Kdo je pro? 14 pro, proti. Takže pracovní orgány jsme schválili a můžeme konstatovat dále, že ve stanovené lhůtě jednacím řádem nebyly předány žádné připomínky k předchozímu zápisu z jednání a tím je zápis ze zastupitelstva číslo 2 z roku 2022 schválen. Dále potřebujeme schválit program dnešního jednání zastupitelstva. Tam bych jenom chtěla doplnit body 4. Bychom oznámený název bodu, který teďka je oznámený jako odměny zastupitelů, rozšířila odměny zastupitelům a členů výboru a komisí, protože je tam, jsou to dvě podusnesení. Tak jenom bychom v tom nedělali zmatky a v tom programu bylo zřejmé, že se nejedná jenom o odměny zastupitelům, ale i odměnu veřejnosti, které zástupců veřejnosti, kteří budou členové výboru a komisí. Tak jestli máte nějaké návrhy na doplnění bodu programu, nemáte, tak přečtu, tak jak je program navržený. Bod 1 přijetí dotací, bod 2 zpráva kontrolního výboru, bod 3 zpráva finančního výboru, bod 4 odměny zastupitelů a členů výboru a komisí, bod 5 návrh rozpočtu pro rok 2023, bod 6 jednací řády, bod 7 termíny jednání zastupitelstva města v roce 2023, bod 8 zpráva o dotacích a bod 9 různé. Kdo je pro přijetí programu v navrženém znění? 14. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Konstatuji, že program dnešního jednání byl v předloženém znění schválen. Tak, přistoupíme teda k prvnímu bodu jednání, který je přijetí dotací. Materiál, který jste obdrželi, jste se dozvěděli, že teda na radě města jsme projednávali přijetí dotací od ministerstva financí na přípravnou fázi prezidentských voleb v roce 2023 ve výši 28 200 korun. Dále dotace od ministerstva pro místní rozvoj na projekt adaptace objektu ČP54 na školní družinu ve výši 17 541 010 korun českých. Chci se zeptat, jestli máte nějaké dotazy této záležitosti. Takže můžeme přistoupit hlasování. Kdo je? Já to jenom technicky, že tato dotace jde ještě za starým vedením města, tudíž formálně bych slušelo říci, že je to vaše dobrá práce. Díky za to. Jsme rádi, že se to podařilo a že je možný adaptaci provést, aby se kapacita školy navýšila. Myslím, že všichni vidí, že je to potřeba, takže
jsem rád, že to proběhne. A probíhá. A probíhá. Takže přistupujeme k hlasování, kde je pro přijetí tohoto bodu 14, kde je proti, zdržel se. Tak, bod 2, zápis jednání kontrolního výboru. Požádám pana předsedu Rechla, aby Hezký podvečer všem. Mám technickou, nejsem si jistý, jestli si přečetla to usnesení, jestli jsme hlasovali. To je pravda. Děkuju. Takže znova, omlouvám se. Honzo, děkuji. Byla jsem moc rychlá. Já jsem to přečetla, ale bez toho... Ano. Nebudu to na tebe svádět. Takže pardon. Takže přečtu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Ministerstva financí na přípravnou fázi prezidentských voleb v roce 2023 ve výši 28 200 korun českých a dotace od Ministerstva pro místní rozvoj na projekt adaptace objektu ČP 54 na školní družiny ve výši 17 541 010 korun českých. Kdo je pro? Proč si zdržel se? Tak ještě jednou teda po dva. Tak ještě jednou teda dobrý večer nebo podvečer všem. Jak jistě víte, tak kolem kontrolního výboru se tady na posledním jednání zastupitelstva a posledně nějak lehce korespondenčně něco málo rozvířilo, nicméně na začátek musím říct, že kontrolní výbor proběhl velmi korektně, věci jsme si s kolegy vyříkali, proběhl v tom správném duchu, byť trval 4 hodiny, ale bylo to zapotřebí, protože jsme vlastně podrobně kontrolovali všechna usnesení. Máme tady i nové kolegy vlastně v kontrolním výboru, kteří s tímhletím nemají vůbec žádné zkušenosti, tak jsme se jich ze startu bavili, jak vlastně ten kontrolní výbor funguje a co všechno vlastně pod něj spadá a tak dále. Měli jsme na programu jednání celkem 5 bodů. Proběhly jako vždy klasické kontroly usnesení zastupitelstva města, kontroly usnesení rady města. Leholince jsme se pobavili i o jednacím řádu, ale musím říct, že po těch 4 hodinách jsme tento bod posunuli, potom k tomu řeknu blíž. Termíny jednání kontrolního výboru, tam jsme se rovněž nějakým způsobem lehce dohodli, že to bude vždycky před zastupitelstvem, pokud nebudeme nějakým způsobem za úkolování zastupitelstva města, aby jsme se sešli mimořádně a v bodu různé jsme ve své podstatě neřešili nic. Ke kontrolám usnesení zastupitelstva města a rady města v tom zápise my jsme ve své podstatě kontrolovali ty staré usnesení. Některé jsme z toho zápisu oproti minulosti už vyškrtli. Ve své podstatě tady vzniká několik úkolů pro nové vedení města. Je to vesměs jenom informace pro nás, vlastně, kdo bude zaštiťovat ty staré usnesení, jo, jestli to bude zase paní starostka nebo někdo z místostarostů. Pak bych potom poprosil do dalšímu jednání kontrolního doplnění, jo, kdo se postará o to dané usnesení. Ve své podstatě nic víc tam není, nějaké drobné doporučení. Je to vesměs potom na nějakou debatu, pokud k tomu dojde. A co se týče třetího bodu jednacího řádu, víme, že jednací řád je potřeba. My jsme toto téma otevřeli, bavili jsme se o tom, že vlastně ten jednací řád by měl vzejít od nás z toho kontrolního výboru jako takový nějaký polotovar, který pošleme potom vám, zastupitelstvu, k připomínkování, k různým úpravám, jak bude chtít, že spadáme pod zastupitelstvo a musí to schválit zastupitelstvo. Všichni kolegové vesměs ze všech politických stran, které tam jsou, i nezávislí, tak měli k tomu své vlastní připomínky, že jsme se rozhodli, že se k tomuhle tomu sejdeme po novém roce, k tomu samotnému bodu a připravíme vlastně pro vás nějaký výcuc nebo nějakou pracovní verzi, na které se shodneme na kontrolním výboru, pošlu dopředu, abyste potom mohli buď zastupitelstvo nějakým e-mailem, nebo si to o tom můžeme pobavit na dalším zastupitelstvu, co vyškrtnout, co přidat a tak dále. Termíny jednání, to bude vycházet pravděpodobně z toho jednacího řádu, nicméně jsme se dohodli, že se potkáme vždycky před zastupitelstvem a v bodě různé nic neproběhlo. Nechám teďka, pokud možno nějaké dotazy. Takže
takže stačí, když vyjádřím tím jednotlivým bodům, písemně po novém roce, spíš tam je to vesměs jenom o tom, kdo to přebírá tu agendu, jo, tam usnesení bývalé vedení města, jestli to zůstane stejně jako pan starosta, paní starostka, nebo to přehodí na někoho z místo starostů. Určitě vás potom oslovím, asi paní Neasilovou a vás, plus pana místo starostů, abyste nám to nějakým způsobem doplnili, jenom kdo se o to bude starat a kdo to bude zaštiťovat. Jo. My potom i trošičku ty tabulky vlastně z těch kontrol trošičku promažeme, ať tam ty body, které jsou splněné, už prostě nejsou a zůstanou tam jenom ty aktivní body, ale jo, zase pošleme, potom to už si uděláme, ale my jsme se dohodli, že to připravíme. Jo. Nějaké dotazy? To bych třeba dal slovo, jestli chce kolega tady z kontrolního výboru. Jeden z bodů dnešního je jednací řád. Takže jestli k tomu bude nějaká diskuze. Já bych tu měl připomínku do dotaz. No ten jednací řád teda jako bude obsahovat i to, jestli teda ta podpora nemá, kdy se podobuje pan tajemník, nebo... My jsme se o tom bavili, že samozřejmě by bylo fajn, aby tam nějaký ten zástupce města prostě byl, jako tomu bylo doposud, no tak tomu je i třeba v okolních vesnicích. Nicméně jsme se dohodli, že to vždycky bude asi ve formu nějaké žádosti o hosta. Jo, že vždycky si vyžádáme, kdo bude mít prostor, třeba napíšeme rovnou, jo, tak aby se třeba zúčastnil, aby nám ty dané věci po té naší domluvě vysvětlil a řekl nám tomu, co potřebujeme. Asi je to pravděpodobně tak, kdyby tady byl pan tajemník, tak bychom chtěli pana tajemníka, ale zatím bychom to brali asi formou takového hosta. Já si myslím, že jako, aby tam byl tajemník, jako si myslím, že to není úplně to, co jako zákon jako říká. Jo? Zákon říká, že členem finančního kontrolního výboru nemůže být starosta, místo starosta ani tajemník. A vlastně nám tím zákonodárce ale asi trochu říká, že by asi nebylo úplně vhodné, aby jako dělal i tuhletu jako podporu, že? Aby připravoval pan tajemník jako dřív veškerý tyhle podklady, ale to úplně nedává smysl. No, já si myslím, že by se ten člověk neměl stát členem. Jo, bude členem, jinak bude hostem. Jinak ještě jako, ty vlastně říkal, že pan tajemník jako byl jako nezávislá osoba, ale to jako tak není, že jo. Samozřejmě tajemník plní úkoly jako starostí, místo starostí zastupitelstva, takže je v nějakém jako závislém postavení. Jo, jenom jako doporučuji, tady je stanovisko ministerstva vnitra z roku 2016, kde jako přímo píše, nemůže být proto pochyb o tom, že tajemník obecního úřadu není ve svém postavení zcela nezávislý. Rozumím, no, budou jeho formu budou plnit hosté, protože my fakt potřebujeme ty informace na tom kontrolním výboru. On to byl pan tajemník v minulosti, trvalo to tady dlouhá léta, když tady byla přede mnou vlastně paní právnička Lužová, která plnila funkci předsedkyně kontrolního výboru. Ten tajemník vlastně byl ten, který vysvětloval a zodpovídal ty otázky toho kontrolního výboru. Jo, samozřejmě teďka, pokud pan tajemník není a do budoucna ho tam třeba nebudeme přizývat, když bude, tak to budou dělat ty hosté. Jo, já tak to chápu jako host taky, že ono, jako, co se týká jako finančního výboru, to jsem zase já, tak tam jako samozřejmě ten střed zájmu, jako by dejme tomu někdo z ekonomů účetní, jo. Ale zase tam taky samozřejmě stanovisko, nějaký výkladový stanovisko ministerstva vnitra říká, že samozřejmě může být účasten jednání. A právě s paní Rosincovou jako je to tak jako těsně spjatý, jako ty příjmy, výdaje, rozpočet, že tam to jako úplně oddělit jako nejde. Ale je to tak trošku jako podobný náhled. No, za mě takhle, jak jsme se pobrali. Koukám. Ještě nějaké dotazy? Já možná ještě jenom jako k tomu doplním, že vlastně díky tomu, že jste tak zevrubně probrali ty jednotlivé usnesení, tak jsme se vlastně dozvěděli o některých bodech, které nám doposud nebyly vlastně předány, takže možná využijeme i toho, že se budeme doptávat kolegů z předchozího vedení, následně vás. Vlastně v jaké fázi a kde ty dokumenty k tomu najdeme. Takže třeba ta záležitost s panem Dublněm, jo. My jsme ještě nenašli. Říkám, my jsme řešili
čtyři hodiny fakt kontrolu usnesení. A fakt o každém bodu jsme se bavili, a pan Dobeš určitě potvrdí, a fakt jsme tady začali ve čtyři, končili jsme o 8.05 a už jsme neměli sílu ani na ten jednací řád, na další věci. A fakt jsme to probrali poctivě a bavili jsme se o tom, proto i ty dotazy k tomu, komu, tomu všemu, tak aby to prostě bylo dané, aby to bylo. Já možná teda jenom vemu ten jeden bod, tady si myslím, že se toho nemusíme vyjadřovat písemně, ten dotaz na tu záštitu nad výstavou. No. Tak to skutečně bylo jenom jako, že město považuje za fajn, že tady máme nějakou soukromou galerii, která pořádá zajímavé výstavy. A když jsme byli požádáni o to, abychom jako město dali jako patronát na tu výstavu, tak vlastně to bylo čistě tou formou jako formální, že jsme řekli, že ano, město takovou výstavu podporuje. Že to je jenom na vysvětlenou, že asi tomu nebudu se teda potom dál asi víc vyjařovat nebudeme. Není to nic, co by znamenalo nějakou finanční podporu, bylo to skutečně jenom formální gesto, že je to prima. Jo, my jsme nevěděli, právě jsme se zeptali. Já si se k tomu můžu zeptat, máte nějaký klíč, jaký akce budete dělat jakoby pod záštitou? My jsme požádáni. Já to chápu, že jste byli požádáni a vzali jste, ale když vás, já nevím, tady Český svaz chovatelů požádá, abyste vzala záštitu nad výstavu drobného zvířecstva, tak jako, jaký je ten klíč, co město chce vzít pod záštitu a co nechce? Chovatelé, nemám žádný problém. Vyberete tenhle ten klíč. Já ještě korvěk se zkušel. Hasiči budou chtít, aby se to. Takže všichni. Já myslím, že jako, záležitost, jako, je to výraz nějaké podpory nějakého společenského dění v Lipčicích. Takže obecné rovině si myslím, že město by mohlo poskytovat záštitu jaké bohulibé činnosti. Obecné rovině. Samozřejmě, když se to nebude slučovat s dobrými mravy, tak asi se nám to líbit nebude. Nebo mě. Ale zároveň ta záštita slouží k tomu, aby ten subjekt mohl vlastně s tímto jakoby oceněním toho, že si to město váží, toho, že se tam pořádá nějaká akce, mohl dál pracovat. A předpokládám, že chovatelé možná to úplně nepotřebují, tu záštitu, protože jsou orientovaní tady dovnitř města a ne úplně na venek. Ale pokud budou chtít záštitu a ukázat veřejnosti, že tady mají záštitu města nebo starostky, my jsme nevěděli, proto jsme se zeptali. Děkuji za vysvětlení, tak nám stačí. Tam jako asi pravidla na to tvořit nebudeme, to určitě, že jako tak. Ne, mě ten tak zajímalo, jestli jako máte nějakou představu, tak to mi určitě stačí. Ale myslím, že tady to pěkně ukazuje, že opravdu je hodný na ten kontrolní výbor, aby přišel vždycky někdo z vedení města, aby se to takovýhle... Tuhle tu informaci, kdybychom dostali, tak to tam tak, není. Já myslím, že přesně spousta těch otázek, které tam jsou vlastně, jakoby by se dali vyřešit přímo na tom výboru, nebo tam někdo spolehl, takže... Tak to dělá. Tak přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 30.11.2022. Kdo je pro? 14. Proti? Držela se. Usnesení bylo přijato. Třetí bod jednání je zápis jednání finančního výboru. Prosím, Lukáše, to uvedl. Tak my jsme řešili na finančním výboru prakticky dvě věci. První je ten rozpočet, to ale asi ještě provedem, tak to asi zbytečně to zmínila, nebo pět tuším. A druhá věc byla pokračující kontroly v rozpočtových organizacích v našem městě, což jsou kvůli příspěvkových, pardon, a zatím, co vím, tak končená vlastně protokoly se psá na mateřské škole v Kluce a v základní škole a v Zušce tam ještě protokol se tvoří. Máme na to 30 dní od začátku kontroly, takže ještě máme čas. Asi nějaké detailní informace podáme, možná až bude se psán protokol na dalším jednání zastupitelstva, ale myslím si, že i ty kontroly, v jakém stavu jsou teď, tak je potřeba nějak jako redesignovat, protože jak jsem si přečetl vlastně kontrolní řád, zákon o finanční kontrole, je to velice jako složitá a taková delikátní záležitost, protože někdy jako obce, tím, že nemají dostatek jako lidí, tak přenášejí
tuhle tu pravomoc na, na finanční výbor. Což úplně jaký není jako v souladu se zákonem, co by asi jako ten zákon jako očekával. Volal jsem i na ministerstvo financí, že ohledně nějaké podpory chci jít na nějaké školení přímo k finanční kontrole a asi příští rok bychom to udělali trošku jinak, tu kontrolu. Ale to bych vás známil na příští jednání. Takže za mě vše, jestli máte dotazy. Žádné dotazy? Usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu z finančního výboru ze dne 7.12.2022. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Nikdo. Usnesení bylo přijato. Tak přistoupíme k dalšímu bodu, který jsou odměny zastupitelů a členů výboru a komisí. Tady musíme přistoupit k opravě usnesení ze zastupitelstva úvodního, protože přes dobrou snahu na připravit to odměňování zastupitelů a členů výboru a komisí nějak spravedlivě, tak jsme potom dodatečně zjistili, že jsme úplně nebyli v souladu s legislativou, takže se snažíme po konzultaci s krajským úřadem a ministerstvem vnitra o nápravu, nebo chceme to usnesení napravit. Navrhujeme, aby usnesení bylo rozděleno na dvě části, jednak aby bylo zvlášť usnesení týkající se zastupitelů, členů zastupitelstva, a další podusnesení se týkalo veřejnosti, která bude zastoupená ve výborech a komisích, protože vlastně v rámci zákona jsou to jiné odstavce a paragrafy zákona. Takže předkládáme návrh, který říká, že neuvolněným členové zastupitelstva města na pozici místostarosty, druhého místostarosty bude částka 14 900 korun, neuvolněný místostarosta. Dále neuvolněný člen rady bude 8 749 korun, předseda výboru nebo komise 4 376 korun, člen výboru nebo komise 3 645 korun a člen zastupitelstva bez dalších funkcí 2 188 korun. Jsou to částky, teda kromě té odměny pro neuvolněného místostarostu, jsou to částky maximální, tak jak budou podle nařízení vlády od 1. ledna 2023, tím 10% navýšením, které vejde v platnost od 1. ledna příštího roku. Dále jsme po určité diskuzi se rozhodli, že navrhujeme, aby při souběhu funkcí jednotlivých členů zastupitelstva se odměny nesčítaly. Dále tam máte ustanovení, jak to bude, kdyby v případě někoho, kdo odstoupí ze zastupitelstva, místo něj nastupoval někdo další, takže se vlastně odměna počítá až od toho data nástupu. A členové výboru a komisí z řad veřejnosti mají navržené odměny předseda komise 1500 korun, člen výboru 1000 korun, člen komise 500 korun. A odměna bude opět počítána od 1.1.2023 a v případě souběhu funkcí bude odměna stanovená jako součet těchto odměn. V tom materiálu máte uvedeno, že navrhujeme výplatu čtvrtletní. Po konzultaci s paní účetní jsme byli upozorněni, abychom se nedostávali do situace, že budeme muset odvádět daně. Tak zdravotní pojištění, ta částka bude měsíčně uhrazená, aby to jsme se zbytečně nedostávali do nějakých dalších poplatků. To je jenom jako v tom komentáři a tak, takže očekávám diskuzi. Já se jenom zeptám teda tomu jako i prvnímu podboru toho usnesení. Hmm. Takže když je někdo zastupitel a zároveň je členem výboru, tak čerpá jenom za člena výboru. Jo, to vyšší částku. Tam, já bych do toho, protože to v tom prvním usnesení, to jsme přijali minule, tak my jsme se snažili,
aby ten náš záměr byl takový, že za to, že pracujete v komisi nebo výboru, vám patří nějaká odměna a čím více komisích či výborech pracujete, tím máte víc práce, tím ta odměna byla větší a odměna by měla být stejná, ať už jste zastupitel nebo nezastupitel, protože tu činnost odvádíte stejnou. Bohužel zjistili jsme, že v zákoně je to tak udělané, že prostě tam je to omezení, že se to u zastupitelů nemůže sčítat a v tu chvíli by vlastně ty částky byly úplně jakoby mimo. Jo, takže teď je to udělané tak, že vlastně ta částka sice vypadá jinak pro člena zastupitelstva a z veřejnosti, a když se od toho odečte vlastně ta odměna pro zastupitele, tak jsou ty částky velmi podobné. Jo, ale museli jsme odebrat to sčítání, protože to by pak znamenalo jakoby neuměrný odměny. A vlastně doposud to nějaký kompromis. Doposud se vlastně ty funkce nesčítaly u řadových zastupitelů také. A jediná osoba, která měla nárok na sčítání odměn, byl radní, který mohl, když byl členem výboru a komise, tak mohl tu svoji funkci mít sečtenou s dalšími funkcemi. Takže vlastně oproti té současné zvyklosti, ta změna vlastně je akorát na té pozici toho radního. Tak ještě nějaké dotazy? Mohu tady přečíst usnesení? Tak, usnesení 4a zní. Zastupitelstvo města revokuje usnesení číslo 4/1/2022 zastupitelstva města a schvaluje předložený návrh měsíčních odměn na výkon funkcí v následujících částkách. Neuvolnění členové zastupitelstva města. Místostarosta 14 900 Kč, člen rady 8 749 Kč, předseda výboru a komise 4 376 Kč, člen výboru nebo komise 3 645 Kč, člen zastupitelstva bez dalších funkcí 2 188 Kč. Odměna neuvolněným zastupitelům bude poskytována od 1.1.2023. V případě souběhu výkonu více funkcí se odměny nesčítají. V případě nástupu náhradníka na uprázdněný mandát člena zastupitelstva obce bude odměna poskytována ode dne složení slibu. V případě budoucích změn v obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována ode dne zvolení do příslušné funkce. Dovolím si hlasování pro ten podbod a potom bychom přečetli ten další a odhlasovali tu další usnesení. Souhlasíte? Jo. Kdo je pro? 14. Proti, zdržel se, další podvod, usnesení číslo 4b, ze třetího jednání zastupitelstva města Lišice na Vltavě 14.12.2022. Zastupitelstvo města schvaluje předložený návrh měsíčních odměn za výkon funkcí v jednotlivých částkách. Členové výboru a komisí z řad veřejnosti. Předseda komise 1500 Kč, člen výboru 1000 Kč, člen komise 500 Kč. Odměna bude poskytována od 1.1.2023. V případě souběhu výkonu funkcí se ve více komisích či výborech se odměna stanovuje jako souhrn odměn za výkon funkcí v výborech zastupitelstva a komisích rady. Kdo je pro toto usnesení? 14. Proti? Zdržel se. Obě usnesení byla přijata. Děkuji. Přistoupíme k bodu 5, kterým je návrh rozpočtu pro rok 2023. V materiálech jste obdrželi jednak návrh rozpočtu v tom zjednodušeném souhrnném paragrafovém znění, protože budeme na dnešním zastupitelstvu projednávat a schvalovat závazné ukazatele tak, jak jsou stanovené pro jednotlivé paragrafy. A dále jste obdrželi detailní rozpis, abyste si mohli představit, co je pod těmi jednotlivými souhrnnými položkami schováno. Rozpočet navrhujeme jako vyrovnaný, držíme se tradice, která v Lipčicích je léta nastavená. A poprosím asi Lukášovo úvodní slovo příjmové části rozpočtu. Já bych jenom po té technické stránce, jestli by teda příště mohly být ten detailní rozpočet posílaný rovnou jako by zastupitelům. Dobrá,
Ale myslím si, že když se podíváme do těch materiálů, tak to bylo tak. Já jsem vlastně na to přišel, jak jsem na to přišel, až takhle pozdě, že jsem, že někteří kolegové vlastně vidí jenom ty, ty základní paragrafy a ty nejsou často příliš vypovídající. Tak rozpočtovým příjmům, ty jsou vlastně méně zajímavé, než jde. Vlastně jsme to navrhli tak, že se zvyšují téměř 9%, asi 8,5%. Přesně to kopíruje, tak asi očekávalo inflaci, která by měla být příští do 8-10%. Tam prakticky asi ani jiný vývoj nelze očekávat, jestliže nedojde k nějakému zákonnému změně, vlastně změně rozpočtového určení daní, což jako občas se stává, že ty malé obce si stěžují, že doplácí na ty větší, ale v současnosti to nevím o tom, že by nějaká legislativa taková vypěžela. Takže ty příjmy budou cirka necelých 73 milionů korun. Samozřejmě jsou tam asi nějaká potenciální rizika, protože je možné, že bohužel příští roce asi některým firmám, vlastně fyzickým osobám, podnikatelům, kteří platí výraznou část našich daňových příjmů, tak asi nebudou tak prosperovat, případně asi nebudou vůbec fungovat, takže to může se nějak projevit, ale těžko asi nějak predikovat, takže jsme to nějak dali zhruba na úrovni inflace těch 8,5%. Jestli výdaje chcete teda procházet postupně, nebo jestli se chcete rovnou ptát. Ta tabulka je poměrně obsáhlá. V základním rámci asi bych jenom co mu řekla to, že jsme se snažili opravdu zatím navrhovat pouze ty provozní výdaje s výjimkou investičních akcí, které probíhají v tuto chvíli, což je ta rekonstrukce družiny v základní škole. A protože je zřejmé, že do dalšího zastupitelstva, kdy bychom schvalovali rozpočtové opatření týkající se investic na příští rok, tak budeme muset odplácet nějaké faktury. Takže je tam daná ta povinná spoluúčast na projektu rekonstrukce družin v základní škole ve výši 10 milionů korun a těch 17,5 milionů, co je dotace, ty poběží, ale pravděpodobně žádost o platbu možná nebude dávaná hned v lednu, takže abychom tam prostě měli nějaký peníze a bylo jasný, že jsou jen prostě zřejmě, že ty peníze příště se budou vydávat, takže je zahrnout už nyní. Stejně tak je tam to, co probíhá projekty, projektová příprava na náplavku a pokračování projektu na tři v jednom na náměstí a příprava nebo náklady, které budou se muset hradit na další práce na územním plánu. Takže to jsou věci, které byly jasné, že se s nimi bude pokračovat, takže ty jsou tam už teďka zahrnutý. Ale ty další investiční záležitosti, které musí projít přes komise a výbory, tak ty se tam budou vkládat až v únoru. Tak chcete postupně po jednotlivých paragrafech? Nebo se chcete ptát? Budeme tu jinak dlouho. Miriam, co to tady? Já tam nevím, tak jestli Jessica jde na hluby. Nikdo z řad občanů nepodal žádný návrh. Ne. Nedostalo se nám do rukou žádná další podnět. Možná, ale k tomuhle můžeme teda říct, že tam je... Cože? Co se budeme ptát? To můžeme říct, že tady projít takové pravá smysl. Já bych tomu řekla, že provozní rozpočet byl teda tvořen na základě podkladů, které jsme dostali tady zevnitř úřadu a dál na základě podkladů, které jsme dostali od příspěvkových organizací města a dalších subjektů, které tam v tom rozpočtu mají svoji položku, to mluvím o Sokolu a AFK. A možná by bylo dobré tady zmínit některé jakoby změny oproti tomu loňskému roku. Některé položky tam jsou nově, některé paragrafy tam jsou nově. A pak bych asi dal teda prostor třeba dotazů. Ale kdybych teda mohla zmínit ty nové položky, tak vlastně, když to vezmu
postupně v té číselné řadě paragrafové, tak tam přibyl paragraf 292, dopravní obslužnost veřejnými službami, což je příspěvek na participaci na dopravě Středočeského kraje. Přibyla nám tam 100 tisícová položka na příspěvek na autobusovou dopravu a 200 tisíc na dopravu vlakovou. Je to nějaký předpoklad a to předpoklad vlastně ještě jako záměrně ponížený, než jak jaká byla ta prvotní žádost IDSK, nad kterou jsme měli vlastně zkusky tady na radnici. To říkáme tady vlastně dopředu, že ta částka je nižší než to, co požadují z toho důvodu, že IDSK se prostě podívá na náš rozpočet a bude vědět vlastně s čím počítáme a třeba nám to prostě sníží. Tak to je, to jsme neměli říkat na hlas, co kamery, co? Dobře, pardon. Tak jsem tady zvláště strategii odvolila úplně přímo. Tak, dál. Mě vlastně napadá zmínit fond školského rozvoje, což jste si asi všimli, že je nově rozdělen nebo přidělen přímo pod kapitoly jednotlivých škol. A je to vlastně z formálního důvodu, kdy ten fond by neměl být vyčleněn jako samostatná položka, protože není fondem, pokud byste to chtěli vysvětlit ani učitní. A pak si myslím, že narazíte na kapitolu na paragraf 3429, ostatní zájmová činnost a rekreace, kdy jsme v tomto paragrafu vyčlenili položku zvlášť na provoz centra Malina ve výši 175 tisíc, a to na základě žádosti centra Malina. Tudíž ta žádost o příspěvek na provoz nepůjde z městského grantu, nebude Malina vlastně soutěžit v té řadě těch žádostí, ale ten provoz jsme se rozhodli podpořit přímo. Pak bych ještě zmínila kapitolu bytové hospodářství, které je přímo pod tím, které se vlastně poměrně významně navýšilo a navýšilo se mimo jiné tím, že se tam přesunuly položky, které byly v letošním roce v kapitole krizová opatření, předpokládám, že to říkám správně, nebo humanitární činnost a něco takového. Ano, humanitární zahraniční pomoc, a to je podpora tedy ukrajinským občanům, kteří bydlí v obecních bytech. Ta částka v loňském roce se čerpala z té kapitoly humanitární zahraniční pomoc přímá a nyní je přímo v bytovém hospodářství. A dál bych už to nechala na dotazy. Já už vlastně si myslím, že ta struktura toho rozpočtu je obdobná jako v loňském roce. A ještě možná zmíníme, že jsme přesunuli výdaje, které se týkají městského areálu ARK, které spravuje ve správě ARK, do městských sportovních areálů, protože předtím to bylo ve sportovní zařízení. Teďka je to ve sportovní zařízení ve vlastnictví obce a předtím to bylo v ostatní sportovní činnosti. Tak jenom jsme to narovnali, aby tak, jak je koupaliště zařazené, že to je městský sportovní areál, tak to samé, že se týká AFK. Tak tam je proto taky trošičku. Tak se ptejte. Tak já jsem měl v rámci finančního výboru teda několik komentářů a několik dotazů na ten rozpočet. Teda se týkal položek, který mě zajímaly.
kterýma vlastně v té podobě, jak jsem tady navrhovaný, tak ne zcela souhlasím. Myslím si, že jednou s tou položkou je položka v paragrafu 33.19.50.21, ostatní osobní výdaje, které se zvyšují oproti loňskému roku z 30 tisíc na 100 tisíc. Je teda bylo vysvětleno na něj, myslím, místostarostkou, že se jedná o teda nějaký dohody, které by měly sloužit pro někoho, kdo by koordinoval vlastně spolupráci mezi městem a spolky. Mm-hmm. A s ohledem na to, že máme uvolněnou paní starostku, máme uvolněnou jednu místostarostku a máme dokonce i druhou místostarostku, tak se osobně domnívám, že prostě je to dostatečná kapacita na to, aby takovéhle dohody potom na městě nemusely být uzavírány. A tahle částka v tom rozpočtu nemusela být. A budu navrhovat tady v té položce nulu. Myslím si, že je to zbytečný, že ta kapacita města by měla být dostačující. Já bych na to reagovala takto, že vlastně my tou položkou, kterou jsme tam vymezili, jsme naznačili velikost úvazku, která se předpokládá na takovouhle tu, vlastně na výkon téhleté práce. Je to minimální nějaký hodinový měsíční náklad v rozsahu cca 12 hodin měsíčně. A chtěli jsme tou položkou naznačit to, že té kultuře se potřebujeme věnovat, ale potřebujeme se jí věnovat jenom v podstatě na úrovni té koordinace. A více chceme kulturu podpořit přes prostřednictvím spolků a organizací, které tady jsou. Jestli tu koordinaci budeme hradit z této položky, která je tam vyčleněná jako dohoda o provedení práce, nebo bude tu práci dělat člověk, který tady bude přímo zaměstnaný, ještě nemáme úplně vlastně rozhodnuto. Je pravděpodobné, že to bude dělat zaměstnanec úřadu. Ale vzhledem k tomu, že ty úvazky tady na tom úřadě teprve skládáme dohromady, tak jsme chtěli v tom rozpočtu vlastně naznačeno, že ta práce je potřeba odvést a že ji potřebujeme z něčeho pokrýt. Jde teda o 100 000 za rok, cca 12 hodin měsíčně. Pořádku, jo, chápu. Ještě nevíme, kdo to bude zajišťovat. Já jenom čekám, že si myslím, že by to mělo dělat jeden z místostarostů. V rámci svojí práce. Já jenom říkám svůj názor, každý na to máme jiný názor, myslím, že se neshodneme ani nemá úplně smysl té debatě jako pokračovat. Jasně, já bych jenom dovysvětlila, že chceme, aby to dělal člověk, který k tomu bude mít kompetence. A v momentě, kdy ty kompetence najdeme u zaměstnance úřadu, řadového zaměstnance úřadu, nebo je najdeme mezi sebou, nebo se rozhodneme, že nejvhodnější člověk je někdo zvenku, kdo to bude dělat na dohodu, tak se tak rozhodneme, ale v tuhle tu chvíli to nevíme jistě. Já bych jenom tady doplnil, že vlastně pokud se podíváte o pár řádků níže, tak tam je ta položka 51.69, nákup ostatních služeb, kterou jsme snížili o více jak polovinu a právě ze které dříve byly hrazeny vlastně ty koordinační akce formou proplácení faktur některým osobám, který se starali o vlastně organizaci těch vlastních kulturních akcí, které zajišťovalo město. Takže my jsme to snížili a vlastně jsme to přesunuli do jiné položky ostatní osobní výdaje, kde to spadá logicky trošku lépe, protože jsou výdaje na nějakou osobu, která se o to stará, není to úplně typický nákup služby. Takže vlastně jakoby ty peníze jsme jakoby tady nepřidáváme nikomu, kdo budeme platit, ale naopak ty celkový objem snižujeme a jenom vlastně tu položku lépe pojmenováváme. Nezlobte se. Když se podívám tady do těch hodin toho zastupitelstva, na první ustavující zastupitelstvu jste říkali, že bude nárůst 100 tisíc, na druhém, že bude milion. A teď tady už je milion 560, protože počítáme. A vy tady říkáte, že něco snižujete? No já snižuji. Ne, vy... Snižujeme konkrétní položku nákup ostatních služeb. Já to vím, jako to s tomu... Jakoby výdaje na zastupitelstvo odměny vyplývají minimálně i ze zákona. Prostě tam dochází od prvního jak na vyšší. Tak jak jsi přišel na milion 500? Já myslím, že my k tomuhle tomu se dostaneme.
A dostaneme se k to, pravděpodobně k těm platům jednak teda zastupitelů neuvolněných a těm ordinám, který jsme si odsouhlasili teď v předchozím bodě. A jednak se dostaneme k platům těch uvolněných zastupitelů, které jsou dané zákonem. A my jsme slíbili tabulku, kterou rozeslal Lukáš finančnímu výboru, ale nedal. Zjistili jsme to před 2 hodinama, tak tady vám ji ještě dávám. Je tam, myslím si, že přehledně pošlo to všechno, protože se to vrátí. Přehledně tam jsou uvedené ty náklady. A je tam uvedeno vlastně navýšení v těch cenových hladinách loňského roku, o kolik my navyšujeme ten náklad města na zřízení té vlastně druhé místo starostovské funkce. Je to v řádu 700 000. 700 000. Já jsem sečet ty dvě položky, a to já to vysvětlím, je to ten první list, máte po listech. Tak tam vlastně jsem vlastně vyčíslil jenom náklady starosta, místo starosta plus teď starosta, dva místo starostové. Jo, a tam je bez toho 10% navýšení, což je podle zákona, to znamená poslední rok jsem se bavil listopadu někdy v říjnu. Jo, a tam je ten nárůst 750 000. A na tom listu 2, tam jsem se snažil vlastně sem započet vlastně, ale to vlastně taky ještě postavu, že se to trochu změnilo, ale vlastně i odměny členů výboru, komise a tak dále. U toho bylo to jako dost, to je taková simulace, bylo to dost těžko šlo porovnat úplně přesně, protože jak jsme tady diskutovali, tak členové výboru, komisí z nějakého neznámého důvodu nebyly vlastně ty odměny vypláceny, že jo, což tedy já považuji opět za nějakou takovou nedostatečnost v nějakým řídícím kontrolním systému. Že když už se něco jako schválí, tak proč to jako nefunguje. Takže to jako nešlo úplně vyčíslit jako takhle přesně, ale tak dejme tomu reálné číslo, je těch 850 000, ale je to jakoby vlastně včetně, jako zase se porovnává to, že dřív ty odměny vypláceny nebyly, ale nebyly, jo. Takže je to prostě 700 000 až 800 000. Jo, to meziroční navýšení. Já se tady vrátím ještě, jestli... No, nicméně vrátíme se zpátky k té položce, ten paragraf 33.19, řádek 50.21, my teda za nás tady, 50.21, za nás tady, my bychom chtěli o tomto bodu hlasovat, my teda nesouhlasíme a myslím si, že by tady měla být nula, je to meritum věci, že by ta práce se měla rozložit mezi místo starosty, dejme tomu, můžu tak říct. Tak, to jsou to. Jestli vám to takhle nevadí, můžeme to takhle udělat. Jo. Můžu se zeptat, myslíte si, že by tam měla být nula i přesto, že se to v tom dalším bodě, co se týče nákupu těch služeb, jo, snížila ta položka? Jo. Tady je jako za mě principiálně se řeklo, dobře, město potřebujeme uvolněnou paní místostarostku, my uvolněnou paní místostarostku potřebujeme druhou místostarostu, protože budeme dělat si mnohem víc sami věcí a nebudeme dělat subkontraktovat další věci, které se předtím subkontraktovat. Já nechápu, proč tuhle práci nemůžou dělat ti, co jsou ve vedení té radnice. Jenom možná teďka jste napočítal, že máme teďka neuvolněnou místostarostu, uvolněnou starostku a uvolněnou místostarostku, ale nemáme teďka tajemníka. Takže ale, ten počet osob je stejný, ale dříve a předtím. Ale tady jasně posledně zaznělo, že stejně chcete doplnit ten stav těch pracovníků stejně, že to neznamená, že by nebyl tajemník. Vy jste říkali, že ty pozice budou stejně obsazeny, možná nějakým jiným způsobem, ale že to stavem chcete doplnit. Já jsem o tom přesvědčený, že jo, protože jsme si asi museli pustit zázrak. Každopádně zatím tajemníka nemáme. Takže počet pracovníků nebo jakoby členů vedení města, uvolněných a neuvolněných, když půjde počítám i tajemníka, je teďka současně stejný, jako byl dříve. A dříve se na kulturu najímali taky osoby, které se platili fakturou, proto byly v položce nákup ostatních služeb. My to teďka chceme jako zpřehlednit tím, že to bude osoba, která bude mít ten úvazek na nějaký DPPDPČ, případně bude přímo pracovník, jak říkala Tereza Nelsilová, proto jsme to přesunuli do těch ostatních osobních výdajů. Takže vám to rozumět tak, že pozice tajemníka nebude obsazena. Tuto chvíli nebude. To jsme řekli i minule. To byste čekali, že
počet úvazků bude obsazený zpátky, ale nebude ale není jistý, jestli bude obsazena funkce tajemníka, protože jste říkali, že nevíte, jestli budete hledat tajemníka nebo nebudete hledat tajemníka. Takže teď říkáte, že nebudete tedy obsazovat funkci tajemníka. Říkal se to i minule, že se to vyzkouší, že to není definitivní věc, ale že se zatím hledat nebude. Vy jste říkali, že hledáte, jaký typ vlastně člověka a co by ten tajemník, nebo co by místo tajemníka nebo tajemníka, by jako jaký typ funkce by teda to město vlastně potřebovalo. Tam nedošlo k jasnému, vy nedošlo v minule k jasnému vyjádření, že nebudete hledat tajemníka. Vy jste stále nám říkal, že si myslíte, že to je chyba, že tajemníka nechceme. Já jsem opakovala, že v tuto chvíli pozici tajemníka obsazovat nebudeme. Ale že možná v budoucnu se obsadí tajemník, což stále platí. Ale říkali jsme, že pokud se objeví někdo, kdo do té pozice jakoby doroste, takže potom může být jmenován, ale v tuto chvíli jí tu pozici hledat nebudeme. Zeptám se, jaká je časová osa dalšího takového předpokladu, že možná někdo doroste do funkce tajemníka, nebo budete potřebovat. Takže budete jenom... Třeba časem zjistíme, že vůbec nepotřebujeme tajemníka. Jsme obec jedničkového typu, která ze zákona tajemníka mít nemusí. Já jsem tady minule říkala. Toto ukáže čas a praxe. Práce na úřadu. Já bych chtěla ještě jako poslední věc. Myslím si, že je to důležité, co jsem říkala, že skládáme tady tým a skládáme ho podle kompetencí těch lidí. My budeme hledat lidi, kteří budou vhodní na ty pozice. Zatím jsme prosím, jak budou hodní? Budeme dělat výběrový řízení. Na jaký pozice? Teďko momentálně obsazujeme dvě místa na správě majetku. Je dost možné, že ti lidé pojmou nějakou část agendy, kterou zajišťoval pan tajemník dříve. Je možné, že tito lidé pojmou i tu agendu, která je tady vymezená tímhletím řádkem kultura. Tak když jste vypisovali ty pozice na tu správu majetku, tak jste to vypisovali s nějakou náplní práce, co ty lidi budou dělat. Je to tak. Takže jste tam vymezili, teda který ty věci, co dělal tajemní, tak je, co bude náplní práce teda v rámci tadyhle toho. Správa majetku. Nicméně, myslím si, že z vlastní zkušenosti víte, že když se dělá výběrové řízení, tak vám se tam můžou hlásit různí lidé s různýma zkušenostmi, s různýma kompetencemi. A pokud se nám přihlásí člověk, který pojme jak zajišťování běžného provozu správy majetku, tak bude komunikačně natolik zdatný, že nám bude moct zajišťovat komunikaci se spolky a nějakou koordinaci, tak nevidím důvod, proč bychom mu tuto částí agendy nemohli předat. Když seženeme člověka, přihlásí se nám člověk na správu majetku, který bude schopen zajišťovat agendu, kterou zajišťoval pan tajemník, bude schopen dělat i tu administrativu, kterou dělal pan tajemník a kterou teď se snažím zajišťovat já, nevidím důvod, proč by to neměl dělat. To, co jsme tady změnili, je, a vlastně to, s čím jsme šli do těch voleb, je ta změna, kterou si myslíme, že je v Lipčicích nutná, a to je to posílení toho vedení a to posílení toho, aby se vedení věnovalo projektové přípravě a věnovalo nějakým řízením projektů. A zatím si stojíme. To je to navýšení, který tam máte. Teď v tuto chvíli scháníme ty lidi, scháníme je postupně. Nechceme otevřít ty pozice najednou, když zjistíme, že třeba není potřeba, že to zvládáme v těch kapacitách, které jsou. Možná je to jako nestandardní přístup pro úřad a pro vedení města, ale myslím si, že takovýmhle způsobem to běžně funguje v jiných institucích nebo firmách. Můžu ještě v té souvislosti se rovnou zeptat. Pak tady bude někde paragraf, který se týká teda vlastně platu úředníků, když to tak řeknu, na městském úřadě. To, že teda nebudete obsazovat tu funkci tajemníka, tak už je to tam teda zohlednění, že to je o to ponížení, tady jeden celý pracovní úvazek. Ta částka vychází z cenový hladiny loňského roku, ne z cenový hladiny, ale z nákladů loňského roku. Máme tam napočítané úvazky, které tam byly dosud. Takže je velmi pravděpodobný, že to nebude dočerpané.
Takže tam jako pořád započítat ten úvazek pana tajemníka. Je tam pozice, která místo pana tajemníka bude nějakým způsobem obsazená, ale jinak namíchanou náplní práce. Prostě tak. Máme ve struktuře městského úřadu máme 4 volné pozice. A budeme... To je tedy... Dvakrát zpráva majetku, tajemníka, ekonom. A poloviční úvazek ekonom. No je to jedna pozice. To, že to byl jako... ona měla poloviční úvazek, ten je tam jako velký, ale je to ve struktuře úřadu, je to jedna pozice. Jestli bude poloviční to, co měl třeba tajemník, dávám příklad, a bude na pozici to, co byla Marcela Majteniová, bude někdo, kdo bude ekonom a bude k tomu mít ještě něco, bude třeba projektový manažer nebo něco takového, dávám příklad, tak je to prostě naše rozhodnutí, jak bude si ta pozice bude vypsaná. Jo, prostě máme šanci to namíchat, a proto říkám, že prostě to není striktní a je tam prostě počítáno tak, aby tam byla rezerva, aby prostě jsme mohli ty pozice namíchat, jak budeme potřebovat. Tak už tomu rozumím, k té naší neschodě, ke které teda došlo, že jste říkali, budeme obsazovat, nebudeme obsazovat funkci tajemníka, prostě budeme obsazovat pozici. Tak. Uvolněný jeden úvazek, který byl tajemníků, a budeme obsazovat prostě někým jiným. Takže se zase ten úvazek se prostě vrací zpátky, není to tak, že by uvolněná místostarostka jakoby se za ním ušetřilo, protože tam nebude ten další plat. Bude tam stejně ten další plat, který je nějakého zaměstnance na městském úřadě. A nyní je teda stejně započítaný v tom rozpočtu, jakoby ten plat, nebo ten 1,5 úvazek měl běžet teda na tom úřadě, v tom rozpočtu. Protože to je princip, že máme nastavenou strukturu úřadu tak, jak je schválená radou města z doby vašeho působení. A bylo by asi bláhové, kdybychom v rámci té struktury úřadu nepočítali s finančníma prostředkama na ty jednotlivé pozice, dokud se ta struktura nezmění. Až se změní, tak se může prostě přepočítat ten balík peněz na finanční hodnocení. To prostě je normální, takhle se to prostě dělá. Dobře. A to navýšení samozřejmě zohledňuje i to, že v loňském rozpočtu bylo navýšení 10% navýšení na tarifní platy pouze od září a teď už je zohledněno v celém tomu 12-měsíčním cyklu. Ráda bych tomu ještě řekla to, že my tady nechceme vytvářet zbytečný pracovní místa nadbytečný a pracovat neefektivně. Myslím si, že to, jakým způsobem budeme fungovat a jak se nám podaří sestavit ten tým, to prostě uvidíme za rok, třeba cca. Ale my tam ty položky, my tam tu možnost, jak s tím pracovat, prostě potřebujeme mít v tuhle chvíli. Tak já bych chtěl ještě dotaz tady k položce 51.69 v tom samém paragrafu, kde jsme začali. A to je teda zase to snížení z 810 tisíc na 400 tisíc. Chápu, že říkáte, že některé ty věci... Takže to je z paragrafu 51. To je stejný, 19. A položka 51.69. Nákup ostatních služeb 810 tisíc, navrhujete 400 tisíc. Už to tady trošičku zaznělo od pana Menšíka, který říká, že některé ty služby jsme vlastně nakupovali přes faktory ty lidi a nepadalo to teda do nějakých jakoby úvazků. Byla to i to položka, kterou město používalo i nákup teda služeb typu pořádání nějakých velkých kulturních akcí, typu posvícenský koncept, znamená to výrazné snížení, vzdání se, že by měl říct, že město nechce pořádat tyhle velké akce. Vůbec ne. Vůbec to tak neznamená. Znamená to, že si myslíme, že ve městě je plno organizací a spolků, které se na těch akcích už teď podílí a které je umějí zorganizovat lépe a vlastně směrem k městu i jako efektivněji po té finanční stránce. Město je v tom chce podporovat, chce dělat i nějaké jakoby, výzvy, pokud zjistíme, že některé ty kulturní akce během roku nejsou jako zajištěné, nic tam neplánuje, ale samo ty kulturní akce zajišťovat nechce. Chceme dělat jako podporu pro tu koordinaci. Chceme poskytovat
nějaký jako zázemí, typu stany, to, jak se to dělalo teďka, ale nechceme objednávat kapely a nechceme stavit pódium a objednávat si firmy na pódium nebo cokoliv. Můžete k tomu zeptat? A teda z pozice toho města vlastně v rámci těch spolků, ta bude podpora jaká? Ta bude podpora finanční? A v jakém rozmezí to bude? 50%, 70%, 80%, 100%? Dá se to nějak specifikovat? 400 tisíc, které odebíráme v této položce, přesouváme do té grantové části. To znamená, ty peníze se v rozpočtu nestratí, že bychom je škrtli, ale právě přesouváme jako potenciální finanční pomoc těm spolkovým organizacím nebo institucím, které by chtěly ty akce uskutečnit. A dáme jim šanci ty peníze získat v té grantové části. Takže tam teda jak dochází k nárůstu z těch 700 na 1100, takže to bude ta částka, na co budou vypsané teda ty městské granty. Ještě bych dovysvětlila ta částka, kterou ta výzva, která bude teď konc za týden otevřená, nebude v tom rozsahu 1 100 000. Uděláme jenom částečnou, a to proto, abychom tu výzvu mohli na základě toho, co se nám vlastně jakoby sejde za ty žádosti, v průběhu roku případně zopakovat. Je možný, že některé akce, některé jakoby aktivity se objeví, nebo s nima přijdou organizace v průběhu roku, a my bychom prostě chtěli třeba v červnu tu výzvu zopakovat, nebo ji zaměřit přímo cíleně na něco, co nějaké aktivity a společenské události během toho kalendářního roku, nebo třeba cílové skupiny, které se nám v teďkonc těch žádostech jako nesejdou. Proto si tam necháváme jako balíček nějakou částku na případný opakovaný výzvu. No, to já bych se tady v tom teda zeptal, jak teda bude velká ta výzva, ta první, a jestli v rámci té první výzvy teda bude i veřejnosti, nebo asi vlastně veřejnosti, bude teda uvedeno to, že bude, ale možná nebude, to jak sami ještě nevíte, i druhý kolo teda té výzvy, a po případě, kdyby to druhý kolo výzvy bude vypsan. My jsme se za tu dobu prostě snažili, já vím, že to je relativně prostě složitý v tom říct, jo, nechávat si nějaký peníze, pak někdo přijde, potřebuje ještě přidat tady na to, je to takový těžký říct, jo, ne. Ale snažili jsme se říct, hele, prostě rozhodíme ty peníze prostě na začátku. Musíte všichni prostě na začátku roku vědět a musíte si ten kalendář prostě udělat jako na ten rok dopředu. Vy tady říkáte, my dáme první část teda těch peněz na začátku a pak možná to rozdělíme a možná ne. A nevíme za jakých podmínek. Hmm. To mně přijde vlastně složitý tohle. Je to složitý. Můžeš to rozměnit? Ano. Já jenom tím, že jsem dělal vlastně předsedu téhleté komise, tak jenom je potřeba vzít v potaz, že ty žádosti se vždycky sešly třeba třikrát vyšší. Ty žádosti tam byly za 2 100 000 a rozdělovali jsme 700 000. Jo, tak jenom, že když vypíšete výzvu, tak je potřeba s tím počítat, že ta zpětná vazba od těch spolků a těch lidí, co to budou žádat, že bude třeba mnohem vyšší, než bude ten první budget. To také bylo to i v minulosti, bude to teď konc, předpokládáme, že to tak bude. Ale k tomu dotazu předchozímu, nebo proč to takhle děláme složitější možná, je to... Protože my vlastně měníme to, co jsme popsali předtím. Nechceme dělat jinou kulturu za město, chceme podporovat spolky, ale nevíme, co se sejde za žádosti. Je dost možný, že třeba nebude, že to bude vypadat, že třeba nebude pokrytý posvícení. A to by byla škoda, kdybychom prostě tady v Lepčicích na posvícení nic nedělali, a nepřišly žádosti na zajištění nějaký kulturní akce během posvícení. A proto si tam necháváme ten budget přesně na tyhle ty, jakoby, účely. Necháváme si tam ten budget z toho důvodu, že nevíme, jakým způsobem tato naše myšlenka bude fungovat. Je to tenhle ten důvod. Změny prostě jako... musíme na to změnu být připravený. Tak já bych ještě doplnil, že vlastně dříve tady to fungovalo taky, že byly občas žádosti dvakrát a pak se změnilo na ty jednoroční.
A když byly ty jednodušší v posledních několika letech, sama si víte, že pak tam občas byly nějaký dodateční vlastně, rada města schvalovala nějaké dotace, nějaký konkrétní akce, které se navalily v průběhu roku, takže to my si tam necháváme tady tu část, plus zajištění případně nějakých těch kulturních věcí, které od teďka dělalo město. A o co vlastně se snažíme, že chceme připravovat ten nový podmínky a možná, že třeba už bude moct s těma novýma podmínkama tu zbylou částku taky vydat. Jo. Tak prostě větší částka toho rozpočtovaného určení na ty granty městský bude vydána v tom prvním kole a zůstane tam prostě část, kterou si necháváme na případný druhý kolo, který předpokládáme, že bude někdy v polovině roku, ale můžeme to upravit operativně podle toho, co se sejde za tu žádost. Jestli to se rozumíte. A je to tam model 700+400? Je to model i jako vyšší, že tam bude, nevím si, jestli jsme tam dali 800 nebo 850. Je to 850, 250, je ten pracovní model, ale zveřejní se to 20. tak tam bude přesná ta částka. To je teďka pracovní verze 850, 250. Myšlenka taková, že ty žádosti mají být opravdu na celý rok. Jo, že to má být na, že teďkonc ta výzva je na akce, na zajištění akcí v celém příštím roce. To se nemění. Jo? Martina, já si myslím, že nám to může dát i příležitost jako vést ty spolky k tomu, aby hledali více zdrojů pro svý financování a nejenom městský rozpočet. A některé, které se vypisují napříč tím rokem. A ten kofinanc, to spolufinancování je tam dobrý. Takže kdybychom si řekli, hele, objevila se možnost podpořit. Teďka nechci být vůbec, že neumím, ale potřebuji tam spoluúčast a sehnat finance nejenom ze vstupního, ale z nějakého dalšího zdroje a to může být to město. A pak v tu chvíli, jako, myslím si, takováhle jako cesta obecně vést ty spolky, že kdyby neměly stát na tom, že to je vstupní a město a dobrovolnická práce by byla hrozně fajn, protože oni dosáhnou na mnohem větší zdroje, než my jako město. Naracilia bude, i když tam zrovna ne, ty podpoří i obec je, ale prostě hledat jako nechat je, aby se v tomhle tom vlastně víc, jsem si myslí, víc finančních prostředků. A takhle si myslím, že ta cesta jako je na to víc reagovat. Přesto na začátku vyčerpá a pak už jako není kam brát, kde brát. Děkuji za to poznámku. Jenom se ještě zeptám, ty dotace na ty pravidla výjdou. Je nějaký předpoklad maximální částky, procentický myslím, podpovědáte na těch akcí v rámci dotací? Jestli to je jakoby maximální částka na žádost? Tak, ale spíš procento, jakoby, čím se město bude chtít maximálně podílet. Když řeknou, požádám o 10 000, ale vy řeknete a my dáváme maximálně 80% na náklady té akce. Nebo můžeme město pokrývat třeba i 100% té akce. Já nevím, já se jenom ptám. My máme v těch pravidlech maximální částku na akci, jo, kterou může město poskytnout. A nemyslím si, že tam je jakoby procento. Nikdy tam nebylo v těch podmínkách jakoby procentuální spolúčast toho města. To vlastně vždycky pak rozhodovala ta komise, pak případně rada to upravovala. Takže tohle to zachováme, že tam žádná jako procentuální hranice, že město dá maximálně 80% nebo 50%, nějaký číslo tam není. Můžu se zeptat na tu maximální částku na jednu akci? Myslím si, že tam máme 100 tisíc. 100 a 150, ale to zatím ještě pracovní, 20. to bude jako finální verze, jo? Ještě to nemáme. Jo, tak, rozdělujeme jakoby tu žádost na pokud žádáte na dos, to znamená, co jde něco jakoby dovnitř spolku nějakého, a co žádáte nějakou sportovní, kulturní akci pro veřejnost. Že ty formuláře mají trošku jiný parametry, mají tam prostě jiný ukazatele. Jo? A budou tam i jiný maximální částky. Já bych se osobně domnil, že jsou možná lepší ty procenta, jakoby, že ten společný má sehnat nějaký peníze k tomu, ale tak to je. Ale tam nebyly procenta stanovený. Ne, nebyly tam, jo. A je to jako... Na základě ty zkušenosti z minula se dokážu představit, že bych tam spíš dával procenta, než bych tam dával maximální část. Ale to je... Tak to děkujeme za poznámku a můžeme to třeba zahrnout do nějaký úpravy příště. Ono, když tam nejsou ty procenta, tak nám dává možnost říct, jako tohle financovat prostě nechcem a tohle chcem. Že když je to procentama, tak pak třeba můžeme mít pocit, že to nemusíme, že si to prostě ten spolek má, že to je zbytný.
že to je prostě nadhodnocení. A kdybychom tam dávali procenta, tak nás to tlačí podporovat i třeba v něco v takovém roce. To bude rozhodovat ta komise. Tak to stáhne procentama. Tak ten mechanismus no, jako bude jako stejný, jak byl teďka, jo, to má komise a pak rada. Komise to bude hodnotit, rada bude rozhodovat, tak jak to bylo, tak jak to bylo. Tak tím jsme teda vlastně, měl jsem tady dotaz teda v té paragrafu 34.29, položka 52.29, že tam to teda vyskočilo z těch 700 tisíc na 1 100 000. Osobně radši viděl teda zachování ty částky v tom paragrafu 51, teda položce 51.69, paragraf 33.19, aby si tam město nechalo větší peníze a pořádalo i samo nějaký velký kulturní akce. Tak jak to bylo v minulosti, ale vaše přání je teda jiný. Já se ještě zeptám k tému prvnímu řádku toho paragrafu 34.29, položka 52.29, která tady zazněla, teda a ten příspěvek na provoz centrum Malina. To byla už záležitost, která se tady diskutovala i v předchozích letech, jestli teda Malina má dostávat nějaký přímý příspěvek jakoby mimo tu soutěž. Já jsem se chtěl zeptat jenom tady na tu výši toho příspěvku, protože právě 175 tisíc. My jsme dostali od Maliny žádost a dostali jsme od ní vlastně rozpočet s vyčíslenými příjmy, s vyčíslenými výdaji. To, co jsme podpořili touhletou částkou, jsou vlastně obdobné výdaje, které podporujeme u AFK a u Sokola. Jsou to takové ty částky, na které si vlastně ty organizace obtížně mohou sehnat nebo pokrýt to příjmy z členských příspěvků, z vstupného a podobně. A odpovídají, když se podíváte do toho rozpočtu malé, co nám poslali, tak pokrývají náklady na energie, na vlastně nájem a na faře. Pokrývají takový ten back office, který se prostě špatně se na něj prostě vybírá v rámci toho jako vstupného. Je tam nějaký, jakoby, prosím? Jenom, co si pod tím cestuje, pod tím back office? A máte před sebou ten rozpočet? Mám to tam to. Tak já se ho otevřu taky. Je tam, myslím si, že je tam položka back office prostě. Jo, rozepsaná. Je tam položka. Organizační zajištění kurzu komunikace, světový přípravy kurzu a rozboru koordinace aktivit a dalších subjektů pro vyhledávání dotací přípravy, žádosti vyhledávání komunikace se sponzory, vyhledávání zajišťování. To je vlastně jakoby činnost teda těch členů Maliny. No, členů, nějakého vedení. Nějakého koordinátora vedení, Maliny. Vedení teda vedení Maliny. Mm-hmm. Ale já si myslím, že tady u těch jako dobrovolných spolků je vždycky tohleto práce, která není jakoby nějak honorovaná nebo placená. Jestli to je nějaká jakoby, jako finanční podpora těch lidí, nebo jestli je to nějaké jako materiální zajištění. Ne, myslím, že to máte napsáno docela jakoby jasně. Je to práce, je tam vyčíslená, já to teď ten rozpočet mám otevřený nějakou částkou. 45 tisíc za rok, to znamená, jo, děkuju ti. To znamená nějaká měsíční odměna ve výši, kolik, necelých 4 tisíce. Jo, je to opravdu, myslím si, že v tom je teda příprava účetnictví, organizační zajištění, komunikace, koordinace, vyhledávání dotací, příprava žádostí o dotace. Takže my jsme se rozhodli tuto položku do té podpory také zahrnout a myslíme si, že Malina je taková jako poloprofesionální organizace, něco na hraně jako dobrovolnictví a prostě profesionální, já nevím, jak to mám říct, pardon. Já si osobně myslím, že ta částka, kterou je tady vyčíslená, ta práce, je vlastně totálně jako zanedbatelná a směšná. Jo, jsou to 4 tisíce měsíčně. A když to ještě dořeknu, které ty položky vlastně v tom jsou teda zahrnutý, jako v tom příspěvku, jsou to ty energie, nájem, tadyhle ten back office, jsou tam, je tam administrace webu, účetní, pojištění. Nejsou tam zahrnutý mzdy a
faktury lektorů a vedoucích táborů, to si myslíme, že přesně to, co se, na co se ta organizace musí vydělat těmi členskými příspěvky a vstupným, nejsou tam takové ty položky, které nám, jakoby, které mohou být zbytné jako propagace, samozřejmě, že pro ten provoz té organizace nejsou zbytné, stejně tak příprava a realizace akcí. To jsme tam nezahrnuli. Aspoň za mě, pokážu za nás, podpora Moliny je správně. A skutečně to jí podporovat ostatně víc, že jsme o tom mluvili mnoho předchozích let, že by stalo toto Molině podobné příspěvky podobným systémem, jako má třeba AFK nebo Sokol věnovat. Já bych spíš naopak mohl ocenit to, jakým způsobem ten rozpočet připravila, že je takhle podrobný a bylo by fajn, kdyby byl podobně podrobný od ostatních organizací, tak by se přesně ty věci dalo určit, jaký by ten příspěvek ostatní organizací měl být v podobných položkách. A já se můžu doplnit, tak jenom, já rozumím tomu, že vždycky je těžký jako odlišit, co je to dobrovolnická práce, co už je ta placená. A přesně si myslím, že ale bychom měli říct, že už takhle rozsáhlou činnost, kterou podle mě my tady potřebujeme, chceme, těch dětí tady bude víc a víc, tak musí se začít financovat, že to nejde stát jenom na dobrovolnických jako aktivitách. A přesně tak, jak říkala Tera, považuji za klíčový, že lektorný prostě není něco, co by mělo město financovat. To prostě musí a jde to ufinancovat, jde. Ale pak už tu koordinační činnost, jednak se na ní opravdu fundraizuje špatně, a to se prostě špatně schání finanční prostředky. A podle mě je potřeba, aby takhle začaly ty organizace přemýšlet, protože my chceme, aby tu kapacitu navýšili, protože tady těch dětí v tuhle tu chvíli jako bude víc a víc. A je potřeba, aby tady trávili ten volný čas, aby ho trávili organizovaně, aby ho netrávili na ulici. Nějaká forma prevence. A nebo aby to zůstávali, aby neutíkali, protože je to škoda, aby nežili tady. Já myslím, že tu činnost těma dětma dělají všechny spolky, jestli to je Sokol nebo AFK. Určitě, to já jsem říkala, že ne, ty jsme mluvili. To si myslím, že dělají všechny spolky. A právě protože mezi nimi mají malé nanody. Ale ta škála, teď to doplňuje tu škálu, která... Já to chápu, ale a já si co vím, nevím, jestli Sokol nebo AFK si jako jejich členové nechávají platit za svoji práci. Tohle to mě prostě přijde jako zvláštní. Řešilo se to taky už prostě xkrát, já vůbec nemám problém dát prostě, ať máte na Malina jistotu, nemá svoje městské prostory, který by to, aby dostala prostě na nájem nebo na pojištění. Ale mě pořád prostě přijde ta práce věc, kterou by prostě jako to město takhle napřímo prostě nemělo platit. Já se domnívám, že jsou to skutečně ty, jakoby, ty provozní věci a za mě ty provozní věci jsou prostě třeba ten nájem nebo prostě nějaký prostě pojištění ty energie. Ale furt si myslím, že to je prostě, když je to dobrovolný prostě spolek, když tady zaznělo jako profesionál, takže že tohle to by prostě měla být jako věc, která se prostě dělá bez finanční odměny. To je můj názor, dostanu 10 argumentů zpátky, proč ne. To je můj názor, myslím si, že já bych tu částku osobně prostě v této položce snížil aspoň o těch 45 tisíc na tím pádem 130 tisíc. Já bych na to navázal trošku, jestli teda můžeš říct, kde je ta hranice toho, kdy už jako si, kde je ta hranice objemu těch služeb, který ta nezisková organizace a jako vytváří a jaký přínos pro ten region nebo pro to město přináší. Tak kde je ta hranice, kdy jako ještě to má být jako čistě dobrovolnická činnost a mají to lidi dělat jako po večerech a přát si žádosti po večerech na financování nebo na financování té činnosti a kdy už jako by si zasloužili nějakou odměnu. Nedokážu to říct. Já osobně si myslím, že přínos Malin pro město jako velký, je kontinuální minimálně 10 let, co si pamatuju, asi spíš díl a jako poskytuje něco, co tady nikdo jiný poskytuje pro skladbu jako věkovou, takže já si myslím, že bychom jako město měli jako být výrazně rádi a snažit se o to, aby Malina měla jako minimálně pro poloprofesionální, než když ne jako profesionální zázemí, protože to je jako skvalitní ty služby. A ještě se zeptám, v čem vidíte rozdíl mezi AFK, Sokolem a Malinou, když všichni tři zajišťují tady činnost pro lidičický, pro děti, pro dospělí, pro kohokoliv. A AFK a Sokol si zaslouží příspěvek na provoz a Malina si ho nezaslouží. Já říkám, že Malina si zaslouží příspěvek na provoz. Já říkám, že si nezaslouží tu část,
která obsahuje prostě nějaký mzdy, když to nazvěk. To znamená případně tady ten problém v té čase, že byste ji ponížil o těch 45 tisíc, která tam... Já jsem to teda spočítal, no. 45 tisíc, si dovolte, hruba různá, dneska 38 tisíc, jo. S nějakýma odvodama je to 50 tisíc, tady je to teda 4 tisíce na měsíc, takže je to asi 8% průměrným mzdy, kterou v Praze nikdo jako skoro nebere. No. Takže jako jestli 8% úvazek jako je hodně za měsíc, je to tak úplně jako přehnaný jak příběh. Tak, já si můžu tak asi prvně bych měl říct, že má manželka je předsedkyní Maliny. Ale jste členem. Jsem členem jako rodina. Nechci zacházet do detailu, jenom já vám rozumím. Jde o to, že my tady v současné době nemáme žádná pravidla, které činnosti nebo výdaje se u těch podpořených organizací podporují či nepodporují. Doteďka to bylo tak, že se přímo podporoval AFK a Sokol, s tím, že vlastně, když se podíváte do těch podkladů, tak jak AFK, tak Sokol dodali jenom celkovou částku, který chtějí, ten příspěvek, bez jakéhokoliv rozpisu a bez jakékoliv možnosti z naší strany kontroly, na co konkrétně ty výdaje jdou. Takže jestli jdou na personální výdaje nebo čistě na náklady, my nevíme, můžeme se jenom domnívat. Jo? Proto, když se i podíváte, tak AFK, já neříkám, že tak je, já říkám, že my nevíme teďka. Jo, protože jsme dostali od vás jednou celkovou částku. Myslím, že byste si měli předat jednou částku. A právě třeba i proto, u té Maliny jsme snížili proti té žádosti na 70%, zatímco AFK a TSO dostali plnou výši co těch požadavků. Já bych jenom řekla k tomu to, že my komunikujeme jak s fotbalisty, tak se Sokolem, domluvili jsme se na upřesnění toho rozpočtu. Se Sokolem budeme mít zkusku na tohleto téma po novém roce. S AFK jsme se ještě nedohodli, ale nicméně máme částečný podklad, máme víc rozepsaným tu videovou část stranu. Neznáme příjmy, který má AFK, kromě teda těch příjmů, který dostává od města. Ale obě organizace jsou tomu otevřený, takže my si myslím, že ty údaje od nich taky budeme mít, jenom jsme se nenastavili přesně, ještě přesně to, co přesně bychom vlastně potřebovali. Nicméně teda ten detail je od Maliny je velmi přehledný. A já teda bych ještě k tomu chtěla dodat, že v podstatě mně to přijde vlastně vůči Malině trošku nespravedlivý, že oni za to, že byli takhle detailní, tak je za to teďka tepeme ve srovnání s tím, že ty další subjekty vlastně takovýhle detaily nerozkryly. Takže ano, můžete mít názor na to, že 45 tisíc vám zdá hodně, mně se to hodně nezdá. A můžeme se o tom dohadovat tady. Ale je to jenom o tom, že ten detail v takovýhle struktuře jsme dostali jako férovej podklad, protože jsme teďka se tady jako domlouvali na tom, jakou částku teda malině náročný příspěvek na provoz poskytneme. Já mám potřebu říct, jak to také takhle, ale komunikovala za každýho z těch, za každý ten spolek, který tady v Lipčicích máme. Jenom to, že jsou nezisková organizace, neznamená, že lidé, co tam pracují, nemůžou mít příjem. Nezisková znamená, že negeneruje zisk, ale neznamená, že tam všichni lidi vykonávají svou činnost dobrovolnicky. A přesně jak tady zaznělo, prostě do určitý fáze se ty spolky dostanou, kde opravdu ta jejich činnost už přesahuje tu dobrovolnickou kapacitu, který ten spolek má. A myslím si, že na nás je pak se rozhodnout, jestli chcem, aby teda šli dál a rozšířili se, protože podle mýho názoru chcem, protože ta poptávka tu je, myslím, těch ztratěch dětí, případně dospělých. A tudíž je na místě, aby se začalo schánit finanční prostředky na i na mzdy. A za mě jako je klíčový, aby všechny ty spolky tudíž ať to dělají a my jim na to můžeme přispět. Neměli bychom to financovat plně, ale měli bychom na to přispět. A v tuhle tu chvíli podle mého názoru malině přispíváme a pokud stejně potřebuje i někdo další, tak já vždycky budu pro, aby to bylo, protože si myslím, že to má prostě svoji hranici, tak jak řekl Tomáš. Já bych jenom dodal tady za Sokol asi a možná částečně to bude i za AFK, ale to musím se řekne víza svoje. My samozřejmě peníze, které načerpáme, tak městu předkládáme vyúčtování. Samozřejmě to je vyúčtování jak zaházeno, protože tam je zvlášť část zaházená, zvlášť Sokol. Spíš asi tady je na zamýšlenou tady v tom rozpočtu, ale já jsem taky pro to podporoval, protože prostě určitě tady děláte spoustu věcí, které jiné kluby nebo tyhle sdružení tady nedělají.
Nicméně máte tam nějakou částku na příspěvcích třeba 20 000 korun, nějaký rodinný. Jenom Sokol, nebo 5 000 korun, jenom třeba Sokol v průměru vybere 360 000 na příspěvcích. Samozřejmě část se odevzdává na ČOS, část zůstává jednotlivým spolkům, který za to pak prostě nějakým způsobem hospodaří. Jo, a tohle je třeba dost, jako, myslím si, že rapidní. A v případě, že teda chceme někoho vyplácet za něco, protože ta doba na to nastala. A doteďka tady, nebo donedávna tady nebyla, všichni jsme to dělali dobrovolně. Všichni, do jednoho. Jo, tak prostě samozřejmě jsou vypsané různý granty a dotace. My žádáme Můj klub, který samozřejmě chodí tak, jak chodí, vždycky většinou chodí až v druhé polovině roku a vyučovat se potom musí hned do konce roku. A tam už i my jsme usoudili, že je potřeba prostě ty trenéry ocenit, pokud na to mají kvalifikaci a tady se starají o děti, jezdí s nima tady nesmysly, víkendy, jsou tady třikrát v týdnu prostě 3,5 hodiny na Sokoláku, tak z toho dostávají, ale nikdy trenéři nebyli vypláceni z dotace nebo z podpory města. Kdybych na to ráda reagovala, máte tam vlastně jakým způsobem mají rozdělený, nebo Malina má rozdělený ty příjmy, že vybírají nějaké opravdu jako zanedbatelné členské poplatky. To je jakoby jedna věc, ale oni tam mají v té struktuře příjmový tu druhou položku, což jsou ty to vstupný a kurzovní. A když si to sečtete, tak jste na 400 tisících. Není to tak, že by s tím nepracovali vůbec, jenom to mají v té struktuře rozdělený jinak. Já bych spíš upozornila, než na tyhle ty dvě položky, když se spojí dohromady, tak ten příjem tam je, tak spíš na tu položku další, to znamená jako dary a granty rodinných subjektů, kde je vidět, že Malina ještě úplně nepracuje, jako za většinou možnost má odjednout. Ale to je to proč s nima nepracuje. Já tam vidím ten důvod v tom, že prostě nemají vlastně jakoby zaplacený lidi, kteří by se tomu mohli věnovat. Takže v momentě, kdy možná my jim je podpoříme těma 4 000 měsíčně, 3 500 měsíčně, tak třeba to aspoň pokryje pár hodinama nějakou tu maminku, která bude se věnovat žádostem o dotace. Takže spíš bych viděla jako problém v té položce dary granty od jiných subjektů. Já myslím, že tady jsme teďka narazili na přesně tu věc, že prostě my nemáme teďka žádný pravidla, na základě čeho, jaký subjekty podporujeme a co podporujeme. Že je potřeba se sejít, jak ty zástupci těch organizací, který teďka město podporuje, případně možná nějaký další, který budou podporovaný, se zástupci, se zastupiteli, zástupce a zastupiteli, aby jsme nastavili nějaké podmínky. Za co chceme jako město podporovat, jaký typ činnosti, jaký ty výdaje chceme podporovat a komu. A my už jsme v tom začali, už jsme si začali stavět nějakou pracovní skupinu, která se tomu bude věnovat a je to něco, co chceme právě pro příští rok nastavit nově, aby bylo každému jasný, o co se žádat může, o co se žádat má a kdo vlastně o to žádat může, aby tam byly jasně daný pravidla, kterými si řekneme jako město, co chceme podporovat za jaký podmínky. Jsme byli vyzváni, dali jsme se. Si můžete na tomu AFK, jenom já jsem samozřejmě oslovil radu města s žádostí o příspěvek na údržbu a provoz městského sportovního areálu, zdůraznil městského sportovního areálu. My jsme tam v nájmu, který platíme, a ten areál je náročený na údržbu, to asi můžete si to zjistit, alebo proto jsem vyčistil ten výdajový rozpočet, který je skoro 3/4 milionu, nebo přes 3/4 milionu. Žádám o 500 tisíc, a to je jenom na údržbu a prostě na ten provoz. Energie tam dělají 300 tisíc ročně, nevím, co dělají ty nový čatny, protože samozřejmě ten provozní řád z hlediska energie je vyšší, to je jasný, protože se tam bude topit, cítit, bude spotřeba vody vyšší. Ty děcka konečně teda budou mít nějaký zázemí. Možná, že nevíte, co stojí udržování travnatý hrací plochy, aby bylo v nějaké kvalitě. Možná by jo, protože když jste pracovala v tom oboru, tak asi víte, co obnáší udržovat celoročně travnatý hřiště nebo trávu. Takže ty položky tam jsou a spíš jsme se dohodli přece na tom, že mi pošlete ten příjmový, co po mně přesně chcete.
já vám to můžu dát, to není žádný tajemství, neděláme žádnou tajnou partizánštinu, protože z těch příjmů financujeme ten zbytek. To znamená všechno, co děláme okolo, to je třeba minulý rok za 80 tisíc rekonstrukce těch pokladen, toho vstupu vůbec, to jsme vyradili z peněz, který jsme si vydělali během toho roku, ať už od sponzorů, ať už to, že já se starám o dotační programy, nenechám se za to platit. Nemyslím si, že jich je za stolik za rok, ono to zpracovat dá chvilku času, ale ono se vypíše jeden, dva, kam můžete žádat, jako nevím, jak Malina, kam bude žádat, ale u nás u sportu jsou to tak dva programy, je to provoz a udržba, můj klub, to je všechno. Pak jsme odkázaní na město, když pořádáme nějaký akce, protože kraj vám nepřispěje na nic. Kraj má hodně limitovaný a teď zase vypsal grantové řízení, kde vyloučil i ty, co žádali už loni a předloni. Prostě oni to tam sekají jak baťa cvičky a jenom vám napíšou vaše žádosti v pořádku, ale peníze vám nedáme. Což už jsem si dvakrát po sobě vyzkoušel, takže vím, o čem mluvím. Ale čekám jenom, až mi pošlete tu oslovu, nebo klidně vám to do detailu můžu rozepsat a není s tím žádný problém. Já si myslím, že tady vůbec nejde o to, že by jsme se nějak jako vymezovali vůči AFK a Sokolu a něco jako nechtěli dát, protože v tom rozpočtu máte tu položku, která je přesně v té výši, o kterou jste požádali. A jsme v kontaktu, to jsem tady říkala, a myslím si, že bude nejlepší, když se na to prostě sejdeme a jenom si to jako ten přehled, tu představu o tom rozpočtu té organizace uděláme společně. Jo, ale první jakoby východisko je to, že tam tu položku máte, že jsme to nějak jako nerozporovali, že je nám naprosto jasný, že ty výdaje tam jsou a na to prostě budeme stavět dál. Jako, myslím, jako nové vedení se prostě musí s těma organizacemi víc seznámit, abych v kontaktu. Já musím souhlasit s panem Menčíkem, že by to bylo na to si prostě sednout. I s těma jinýma zástupcima těch podílů, my tady mluvíme za ty dva nejsilnější subjekty, protože Sokola fotbal, jo, mají asi členskou základnu dost široko a i těch dětí mají dost. Tak aby jsme si sedli a nastavili si ty pravidla a pak se o těchto věcech musíme dohadovat. Jo. No to by určitě souhlas. By to město potřebovalo. Já se ještě vrátím, mzdy a faktury za práci lektorů a vedoucích táborů, tam je nějaký seznam asi na vlastnáčku lidí, co to dělají, nebo to je nějaká odměna, jsou placení hodinově, kdo to je, co to jsou za lidi, jsou to cizí lidi? Fakt nemám mandát, ten dokument, já jsem ho na něj koukal jakoby, jako radní a sám jsem hlasoval pro to, aby jo, se to kvůli. Nás to zajímá, jsme se o tom bavili, co to vlastně. Takže lidé to jsou nějaký jako cizí lidé, kteří tady jezdí a něco dělají. No dobře, nemůžu říct takhle podrobná, ale jako uživatel některých těch, vlastně jenom jednoho kurzu, chodím tady na jogu, tak vím, že většinou jako místní lidi, jestli to jsou a za ten svůj čas strávený na těch kurzech, si prostě nějakou mzdu přiznávají. Jo? Možná je tady nějaký zástupce, který by nám to mohl víc vysvětlit, kteří ti lektoři... Že je to částka 337 500, což je docela jako hodně. Jo. My víme, že vlastně třeba u nás v AFK ti trenéři těch dětí to dělají dobrovolně, nedostávají za to nic. Tady pan Bittengel je samozřejmě tlačí k tomu, aby si udělali nějakou licenci jednak v rámci té dobré výchovy pro ty děti a samozřejmě my můžeme žádat o nějakou dotaci pro ně, aby jsme jim nějakou tu kačku mohli dát, protože to stojí čas a i peníze, protože s těma dětma na vlastní náklady vám potvrdí i jezdí. Tak když nás to tady trošku zarazilo, tak vysoká částka, tak by mě zajímalo teda, co to jsou za lektoři. Tam by bylo fajn vlastně mít na té jakoby druhé straně ten přehled těch akcí, který Malina zajišťuje. Jsou to jednak akce jakoby celoroční, průběžný a jednak akce jednorázový. Mm-hmm. A já vám to číslo neřeknu, nicméně jsme ho slyšeli, když jsme se bavili s
předsedkyní, nebo já vlastně nevím, jakou mají, ale to číslo mě osobně jako zarazilo, kolik těch akcí během roku obstarají a jaký, jak je to ten počet těch návštěvníků na těch akcích je. Takže no, možná jestli můžu poprosit Katku, jestli nemáš nějaký přehled, kolik vlastně řádu je stovek návštěvníků jako ročně. Mohli byste nám třeba dát seznam třeba těch, my bychom třeba i využili, jo, některé. Tak to je na vyžádání si umalené, jako jsou to tady jakoby externí. Protože my jsme třeba měli problém, že jsme chtěli pro kluky třeba v zimě udělat nějaký náročný trénink pomocí nějakého trenéra, jako jo, na fyzickou připravenost. A prostě neseznali jsme třeba, aby jsme využili, jo, jestli by nám dal ten seznam teda lidí Já myslím, že většina těch lidí jsou jako maminky nebo prostě lipšický občani, který jako se rozhodnou, že uspořádají nějaký kroužek se svýma dovednostma nebo s tím, co třeba umějí, nebo já třeba vedu nějaký setkávání pro maminky s dětma. A je to udělané tak, že se za to platí nějaká, řekla bych, minimální částka, třeba 50 korun přispěje ta maminka, že si přijde pohrát do té herničky a je pro ní připravený nějaký program. A ta částka potom je rozdělená, že část jde k lektorce a část jde do maliny, která z toho platí vlastně zase nájem na faře a další své výdaje. A někteří lektoři, třeba já vedu taky jeden kroužek dětí a někteří to dělají zdarma, třeba jako já, ale někteří jsou docela. Jenom abych to, protože bychom se tady mohli bavit ještě dvě hodiny, já myslím, že meritum věci je to, jestli teda, protože my jsme se vždycky Sokol i fotbal drželi toho, že jsme žádali na ten provoz a údržbu, jestli do budoucna to bude nastavený městem tak, že budeme moc žádat i na lektory, který si budou moc poznat z Prahy. Ale my lektory nemusíme. My lektory nehradíme. Tady, když se podíváte, tak mzdy a faktury za práce. Tak dobře, tak jakoby, 340 000. Dobře, tak nemyslím lektory, tak tady, když vás zvu lektorem toho trenéra, který mi to trénuje, tak ne, je to. Poslouchejte mě. Tady je položka ve výdajová položka maliny, mzdy a faktury za práci lektorů. Je ve výši 340 000. Tuhletu položku my nepodporujeme. Na tuhletu položku má malina pokrytou příjmové části z kurzovného a vstupného na akce a ta položka je téměř 400 000, to, co si malina vybere, jo, na tom kurzovém a na tom vstupném. Tohle je přesně to, co si myslíme, že malina musí být schopná si vlastně pokrýt z těch vlastních zdrojů. Musí si na to vybrat, aby si ty lektory zaplatila. My je platit nebudeme. Jo, ale tam jsou další náklady, které jsme se rozhodli. Takže se tady bavíme o těch 45 tisících toho poloprofesionálního pracovníka, který zajišťuje nějakou koordinaci maliny a nějaký žádání a podobný věc. To se podstatě to, co my děláme zdarma, tak si za to můžeme žádat peníze. No tak dobře, na to se ptáme si. Přesně tak, ale pozice se podává ta vyskyvák, jakoby ten počet těch akcí. Tak dobře se na to sejít, jakoby, jak tady říkal pán Menčík, prostě z části rady města nebo s vámi, jako zástupci starosta nebo zástupci hodinu, aby jsme si nastavili ty pravidla, pak to vlastně nebude problém. No. A já jsem teda Lukášové reklamu na webových stránkách mcmalina.cz, co tam najdou všech jednotlivých kurzů, i ti lektoři, jo, takže... Jo, tam asi to se zabavuje spousta těch kroužků pro děti, ale myslím, že z těch sportovních protahovacích yoga. No, my jsme yoga, něco tak přesně. No, tak tam určitě jako super. Najdete. Nebovky. A dvě dámy, co vedou jogu i pilates, jsou opravdu lipčický, takže... Děkuju moc. Tak já mám ještě jeden dotaz, já bych chtěl zeptat pana předsedy Kučery. Asi jsem to možná špatně četl zápis kontrolního výboru. Jaký je celkový finančního výboru? Jaký je celkový teda postoj takový generální nebo souhrnný toho finančního výboru k tomuto rozpočtu? Protože většinou asi jsem to tam nějak si nevšiml. Čili většinou to bylo tak, že finanční výbor souhlasí s návrhem rozpočtu, tak by bylo. No, to je pravda, že to je jako jedna z mých jako otázek. Jako jestli jako když budeme probírat například rozpočet, jestli jako opravdu bychom měli. A tak jo. Jakoby zadání dává zastupitelstvo, výbor, to asi víte. Takže jako řekněte si vy zastupitel, jestli když budeme projednávat rozpočet, jestli budeme hlasovat, že jsme
seznámili nebo přijali, no, doporučili. Jo, je to formulace. Já si myslím, že je to tak, že výbory jsou podpůrným nástrojem zastupitelstva a to by se mělo říct. A já si myslím, že by tam mělo být, že jste se s touto věcí zabývali, otázky jste projednali a doporučujete zastupitelstvu, aby přijalo, nepřijalo. Jo, tak jestli je na tomhle shoda, tak můžeme... To říkám já, ale no, jestli to souhlasí. Jestli celé souhlasí ostatní. No. No, vždycky to v těch předchozích letech tak bylo. Tak já nevím, čili ale to vás nezavazuje, že to tak bylo. Ale... No právě, jo. No. Aniž bych chtěl jakoby tady říkat, že finanční výbor si něco rozhodl, tak v tom zápise jasně uvedený, který body se diskutovaly detailně, který jenom obecně. A je tam bod, že pan Peníček vyjádřil nesouhlas s nárůstem odměn zastupitelstva jako důsledek existence dvou místostarostů. Tím pádem se dá logicky uvozovat, že s ostatními body nebyl vyjádřen nesouhlas. To je taková... Já neříkám, že byl vyjádřen souhlas, ale že nebyl vyjádřen nesouhlas, protože v zápisu to jinak není. Já navrhuji... Proto máme zápisy. Já jsem měl nesouhlasy s jinými body a já si myslím, tak že... Tak je mi to v zápise, že, tady ten jedno. To se mohl zbavit, to je úplně jedno. Já si myslím, že má být jako jasně, ty věci mají být jasně řešeny. Teď má být napsáno ano, nebo má být napsáno ne. A ne jako, že budu dedukovat z něčeho jako něco. Pak mě to jednání jako překvapilo, říkal jsem si dobře, tak jako nebudeme přijímat žádná usnesení, jestli doporučujeme nebo nedoporučujeme, tak jak bylo v tím předchozí. Tak já bych dokončil tu otázku. Navrhuji, abyste, a jak chcete hlasovat, nehlasovat, je mi jedno, aby prostě v takovým závažným, bych řekl bych přímo nejzávažnějším bodě našeho jednání, což je rozpočet, abyste přijali nějaký komplexní názor, že doporučujeme. Jo, takže nějaký závazné stanovisko. To je docela i pro vás krytí takový. To váš zástupce to asi jo. Na finančním výboru jako na sebe. Jsme se o tom bavili, proto o tom teď mluvíme. Dobře, no, tak to je všechno. Na finančním výboru to nezaznělo, takže no. Ano, je to... Správná připomínka. Je pravda, že to bylo, jo, protože jako je to praktické. Měl by to být jakýsi závěr jednání finančního výboru, takže Lukáši příště to uděláte. Tak ještě pan Dobeš. Tohleto by mělo být součástí jednacího řádu, si já osumím, že to jsou práva a povinnosti. No, jo, my jsme taky, o ten jednací řád takový archaický, ale aspoň ne, kontrolní výbor ten nemá vůbec. Kontrolního výboru přijde trošku zvláštní, ale jo. Je to jako ten jednací řád. Kontrolní výbor napíše. Jo. Ale jednací řád jako nějakou změnu připravuje. Tak, další body do diskuse. Tak je, přistoupíme k hlasování. Přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje návrh provozního rozpočtu na rok 2023 jako vyrovnaný s celkovými příjmy ve výši 72 771 100 Kč s celkovými výdaji ve výši 72 771 100 Kč. Kdo je? Technická, pane Reko, chtěl hlasovat o položce 33. Už to asi můžeme nechat. Jo, dobrý, já jenom, já bych tady zazněl, asi, tak... Jo, my jsme, já jsem právě čekal, jestli se pozdělá jako nějaký návrh. Už jsme to, s nějakým návrhem usnesení a nezazněl, tak... Když jsi nezazněl, tak jakože, ano. Jakože, když jsme nezazněl, ne, pořádku, dobře. To byste museli se dohodnout, jestli budeme hlasovat v položkách nebo v jakým návrhu, tak takže můžeme hlasovat o tom usnesení, které jsem přečetla. Tak, kdo je pro usnesení? Jejda. Tak, tak 13 asi. 12. Tam se ruce zvedaly a se klesaly. 12. Kdo je proti? Se. Můžu mít jako technickou, než... Usnesení bylo přijato. Promiňte. Technickou, než půjdete k dalšímu bude, aby se potřeba teďka omluvit z jednání zastupitelstva ze soukromých důvodů a závěrů. Dobře. Zbytek večera. Děkuji. Tak a můžeme pokračovat. Dalším bodem jednání jsou jednací řády.
Rada města vám v materiálech, které jste dostali, předkládá úpravu jednacího řádu zastupitelstva města a komisí rady města připomínkám, tak jestli chcete o těch předložených materiálech diskutovat, máte nějaké připomínky k ním, které byste chtěli udělit zde na místě? Ta distanční účast. Ano. Jestli by tam šlo doplnit pouze v nouzovém stavu nebo prostě v nějaký... V nouzovém stavu vyhlášenou vládou? Nebo prostě něco, aby to nebylo zač. Stejně to stejně je v těch komisích, pokud jsem to dobře četl, je ta distanční účast. Tak jako to... Máme tam teď vlastně, nebo v podkladech jste dostali jednací řády, jednací řád komisí rady města a jednací řád zastupitelstva. Obojí je to teda ve fázi jakoby konceptu připomínkování. Jednací řád komisí bude schvalovat rada zastupitelstva, mohou bude schvalovat tady na jednací řád zastupitelstva, tady na zastupitelstvu. A u toho jednacího řádu zastupitelstva je doplněná ta možnost distanční účasti a je tam ještě jedna změna, a to bylo soudčo s přemýšlení, co jsme tam ještě doplnili. Distanční účast a pořizování záznamů, pravděpodobně, pořizování záznamů ze zastupitelstva, tohle to jsou vlastně jakoby dvě změny. K té distanční účasti na jednání zastupitelstva, na to jsme teda narazili na tom ustavující zastupitelstvu, já jsem teda v tu chvíli byla ráda, já jsem nemusela se účastnit ani distančně. Ale je to vlastně na základě doporučení ministerstva, které tu distanční účast umožňuje. Nepřekračujeme tam nijak vlastně platnou rámec platný jako legislativy, jenom jsme v těch mezích. Tak, to je u toho zastupitelstva. Myslím si, že tam je nějaký podrobnosti k domů. Tak já myslím, že spíš pane Rosekovi obecně, aby to bylo... My jsme se teda shodli, aby to zaznělo takhle veřejně, že my jsme teda proti distančnímu účasti. Pokud to není nutné. Pokud jako byl covid, kde prostě to takhle bylo, jinak my vesměs s těma věcma jakoby souhlasíme, takhle tady nám to přišlo takové, že nemáme nouzový stav a neřešíme tady 2-4-10 metrové rozestupy a tyhle ty věci, tak tam jsme říkali, že by bylo fajn, aby to zůstalo prostě bez té distanční účasti. A jestli se můžu zeptat, je to spíš jakoby, že vám tam vadí něco technicky, že by to mohlo být jako nějak narušitelný, nebo jako, že to řeknu filozoficky, že ty lidi by měli chodit na ty jednání fyzicky, když to jde. A jste teda, že bychom to třeba upravili, říkám, to jsou to jako připomínky, nechceme teďka odhlasovat, že by tam třeba jsme to zkusili upravit nějakou formou, že by tam byla ta možnost pro člověka, který třeba je služebně pryč, nebo je nemocný, nebo jakoby, to je celkově proti. My jsme zastánci, ať je to nějakých krizových záležitostí, když bude vyhlášený nouzový stav, já nevím, že by byly povodně, nebo něco si ukážu představit, ale to, že je zrovna člověk jako na služební cestě nebo úvody a nechce se mu jako to akceptují se představit, to mě či, jak to jako budete hýjat, já nevím, já jsem prostě jako, svým způsobem jako, asi chápu, proč to chcete tohle. Za mě prostě by jsem byl v tomhle prostě konzervativní a řekl bych, podívejte se, účast na zastupitelstvu fyzicky, přijďte na zastupitelstvo, nemůžete, dobře. To stávalo se to běžně a nic jako z toho, nic podle mě neohrožuje to nějak prostě chod města, je to normální. Vy jste říkali, že to je na doporučení ministerstva vnitra, teď nevím, jestli doporučení ministerstva vnitra je takový, že se to tohle má dát do jednacího řádu zastupitelstva, nebo ministerstvo vnitra říká, že je možnost, aby se lidi připojovali. Já myslím, že to spíš, že ty lidi se možná připojovali. No to trošičku divně zaznělo, že doporučení, teď mi to skoro přišlo, že ministerstvo vnitra doporučuje to dát do jednacího řádu. Ministerstvo vnitra říká, že to je zcela legální a že to je možnost. A my bychom rádi tu možnost vlastně upravil tím jednacím řádem a správně ji popsali tak, aby nám tady všem vyhovovalo. Ale to, že ta možnost jakoby je, to je
povoleno ministerstvem vnitra a my bychom si tu možnost neměli zavírat tím vlastním jednacím řádem. Jo, ale tak jako já chápu ten legitimní názor váš. Jako že když to tam ani explicitně nebude uvedeno, tak to ještě neznamená, že by se to nemohlo stát. Protože bez pochyby vlastně nějaký výkon. No, ale nebude popsáno, jak se to může stát. A to si myslím, že v tu chvíli nebudeme narážet na přesně na to, co se vlastně dělo na tom prvním ustavujícím zastupitelstvu. Nevěděli jsme, jak to můžeme umožnit, jestli to můžeme umožnit, jak to udělat správně, takže by to pravidla by měly být, to měly by být jednat se řádně. Asi to se nekoukali, jak to bude. Ale jako za vás by to mělo být ty pravidla, teda, že to bude hodně přísně omezení opravdu na nějaký vyjmenovaný stavy, který souvisí s nějakou obecným ohrožením, ne? My pořád vnímáme to, že vlastně jsme voleni zastupitelé lidí, kteří nás tady zvolili a jako je povinnost tady dojít, pokud fakt není nějaký nouzový stav, anebo bohužel fakt mě to nedovoluje to zdraví úplně tak moc, že prostě nemůžu dojít. Chodili tady na zastupitelstvo lidi, kteří byli nachlazení, prostě přišli, řekli tady svůj názor a prostě my to takhle vnímáme. Klidně to tam může zůstat, ale ať je to prostě okleštěné o tady tyhle ty informace v rámci třeba nouzového stavu. Já jsem člověk do práci sám a nerad bych přišel sem potom a dělal to zase sám, nějak mohu pracovat k tomu, tak já vás rád vidím. Jenom se tam, ten stejný názor je i k jednacím řádu, případně k městním výboru, tak to je. Já myslím, že to je jako naprosto legitimní názor, já třeba si myslím něco jiného, ale pořád to jakoby chápu, takže můžeme připravit jakoby variantu takovou, kde uvidíme, na čem se pak dohodneme. Ještě nějaký jiný od vás? Já si ještě můžu k tomu jednacímu řádu těch komisí, tak tam jestli se nepletu, tak návrhujte na toho jednacího řádu, že vždycky můžou být přístupní všichni zastupitelé v rámci toho jednání, se můžou účastnit. Já už jsem to tady říkal několikrát, zopakuju to i teda dneska, že já jsem zastáncem toho, aby jak výbory, tak ty komise vlastně jednaly jako uzavřený skupiny, kdy vždycky v tom menším počtu těch stálých členů se ty věci dohodnou lépe, otevřeněji, přímněji, než když tam budou pod dohledem zase dalších nějakých 15 zastupitelů svých uvozovkách trošku nadřízených. Celý. Pod dohledem? Mohu k těm komisím ještě? Protože to tak je ve finále. Já bych ráda řekla ještě něco s tím jednacím řádem. To je názor, to je přesně tak, jenom to dopovím. Jako až bude zasedat dotační komise, a takhle na ní bude dohlížet jako 15 zastupitelů. 180 žádostí. To je jako, já nevím, já si myslím, že skutečně mám tu zkušenost, že si myslím, že když je to prostě menší skupina, uzavřená skupina, ty lidi se bude v finále víc důvěře, už dokážou mluvit o té přenic, než když to funguje nějakým způsobem. Celý. Tak, já ještě dovysvětlím od konce. Ten jednací řád, tam je na začátku v tom úvodním ustanovení vyjmenováno, kterých těch komisí se to týká. Tenhle ten jednací řád se netýká komise dotační a netýká se výběrové komise. Přesně z těch důvodů, který popisujete, není možný, aby na dotační komisi přišli lidi zvenku a bylo tam 15 zastupitelů, stejně tak u výběrové komise, to je pochopitelné. Proto jsme je z tohoto jednacího řádu vyňali. A jednací řád dotační komise a výběrové komise budou muset být specifický, budou muset být ušitý na míru těm dvěma komisím. A co se týče té možnosti účastnit se jednání komise online, to si myslím, že je v dnešní době v případě těch komisí úplná nutnost. My bychom byli rádi, aby ty komise fungovaly mnohem intenzivněji, než fungovaly teďka. Máme tam už teď v tom jednacím řádu nastaveno, že se budou scházet minimálně jednou za dva měsíce. Dřív to bývalo jednou za kvartál, ale bylo by fajn, aby fungovaly i v tom mezi období. A to scházení se potom v tom počtu 7 lidí opravdu by bylo je obtížný a myslím si, že jako je že by bylo fajn, aby se mohli prostě sejít online. Ty komise o ničem nehlasují, nebo respektive můžou hlasovat, ale může to být opravdu jenom jako pracovní záležitost, pracovní skupina. Takže tam ta možnost mi přijde naprosto zásadní a chápu ty připomínky k tomu online setkávání v rámci toho zastupitelstva. Tam si myslím, že to je trošku něco jiného, tak ty připomínky chápu. Víc já mám moje zkušenost, kterou jsme získali za 2 roky covidu, kdy i náš spolek se scházel ne osobně, ale v tom onlineovém prostředí,
ty schůzky přes internet jsou daleko efektivnější, protože prostě tam právě chybí trošku ten společenský rozhodnutí setkání, takže to tolika nesvádí k tomu povídání si jako u kafe. A ta schůzka potom prostě je rychlejší, svěžnější, prostě funguje to lépe. Já jsem jenom chtěla ještě říct k tomu, že ten v tom bodě 8 u těch komisí, že považuji za důležitý, že ve chvíli, kdy budeme jednat o něčem, co souvisí s ochranou osobních údajů, což je komise, kterou povedu já, tak budeme taky v tu chvíli vyučovat jako kohokoliv součástí. Tak jenom nejenom těchto dvou, ale protože nám se může stát, že budeme řešit prostě nějaké osobní věci, tak u toho nebudou. A druhou věc, kterou jsem chtěla říct, já jsem rozhodně pro to osobní setkávání. Jsem ráda, když se u toho vidíme, když si u toho uděláme kafe a jsem moc ráda, když tam ta online forma bude jako nějaká možnost být operativnější v tu danou chvíli. Takže já určitě chci potkávat lidi, ale beru to jako prostě nějakou krizi nebo prostě náhlou situaci, kdy budu ráda, když ty pravidla budou a budu se jako vyhybat tomu, aby jsme se scházeli v online prostředí jako převážně, ale prostě, že dvakrát, jednou, dvakrát do roka to vyjde. Jo, v zásadě to, co tady řekli, to, co už tady zaznělo. Myslím si, že za prvé elektronické je to efektivnější, za druhý moje osobní zkušenost je taková, že já takhle funguji minimálně poslední 3 roky, takže ono to jako lze velmi snadno a velmi vlastně efektivněji, než se scházet osobně, úplně upřímně. Čili za mě je varianta s distanční variantou pozitivní a přínosná. Udělá to, co člověk jako udělá, než jestli to někde sedí přímo tady nebo někde jinde. A ta realita je taková, že vlastně od začátku, od konce listopadu je nárůst respiračních onemocnění o 40% a to bude března, a taky jsou tam mnohem větší léky. Takže jako nejde to jenom o nouzovém stavu, ale prostě tak to je. Jo. Sezóna, tahle sezóna je nová. Já si znáte náš názor. V každém případě za něj děkujeme, protože jsme si to tady mohli říct. Takže přistoupím na hlasování, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o připravované aktualizaci jednacích řádů zastupitelstva města a komisí rady města. Kdo je pro toto usnesení? 13. Zdržel se proti nikdo. Děkuji. Dalším bodem jsou termíny jednání zastupitelstva města v příštím roce. Navrhujeme, abychom se první jednání zastupitelstva v roce 2023 se uskutečnilo 15. února. Další termín 19. dubna, 21. června, 13. září a 6. prosince. Samozřejmě to nevylučuje to, že v případě nějaké nutnosti se svolá mimořádné zastupitelstvo, ty termíny jsou už několik let za sebou, tak to stanovování kvůli tomu, abyste si měli možnost naplánovat své pracovní aktivity a abychom měli jistotu, že pro ta důležitá jednání, kdy potřebujeme schvalovat ty zásadní dokumenty, jsme měli ty termíny předem stanoveny a mohli jste s nimi pracovat ve svých plánech. Tak jestli k tomu máte nějaké připomínky, nějaké jiné návrhy. Tak, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje tyto termíny jednání zastupitelstva města v roce 2023. 15. února, 19. dubna, 21. června, 13. září a 6. prosince. Kdo je pro toto usnesení? Proti, zdržel se nikdo. Usnesení bylo přijato. Dalším bodem je zpráva o dotacích. V materiálech máte takový jednoduchý přehled třech aktivních žádostí, které fakt momentálně probíhají. Jednak je to adaptace objektu ČP 54 na družiny, to je žádost, která je ve fázi vydaného rozhodnutí o poskytnutí dotace a stavba probíhá. Aktuálně jsou tam dokončené snad bourací práce, začíná se připravovat úpravy pro schodiště.
a stavba relativně v rámci harmonogramu pokračuje tak, jak má. Máte tam ty částky, které jsou dotační podpora a jaké jsou naše vlastní zdroje. Dalším projektem je systém na shromažďování papíru a plastu od prahu domu. To je projekt, který je před vydáním rozhodnutí. Musíme pro něj připravit další podklady, nicméně je to zajímavá záležitost, která pomůže v městě rozšířit procento vytříděnosti pravděpodobně a pomůže nám ve vykazování separovaného odpadu. A zároveň to bude zvýšení komfortu pro obyvatele s tím, že nebudou muset docházet daleko k těm třídícím místům. A třetí projekt je jsou protipovodňová opatření pro město Lipčice. Tam jsme ve fázi přípravy dokumentace pro výběr dodavatele nebo zakázky. Tak tam spolupracujeme s firmou Akon a je to teď pro vlastně to je ten největší příprava, které to řekneš asi víc. Tak máte nějaké dotazy? Já bych to měla jenom poznámku, že to jsou teda dotace, které podalo předchozí vedení. Nejdou za námi. Nicméně v nich budeme samozřejmě pokračovat, jsme za ně rádi. A jenom bych zmínila tady prostě dotace na systém shromažďování papíru a plastů. Neodpustím si zmínit to, že o této dotaci jsme se dozvěděli zcela náhodně od konzultanta z odpadové firmy, který s námi ještě jako dotyka nespolupracoval. Nenašli jsme o této dotaci žádnou zmínku, žádné usnesení rady města. Vlastně bylo o ní požádáno zcela mimo jakékoliv jako rozhodovací schvalovací procesy. Ale jako fajn, je dobře, že to tady je a je fajn, že jsme se o ní dozvěděli a vypátrali jsme, jako, kdo ji podal a kdo ji jako teď spravuje. Máte nějaké dotazy k tomu? Tak, přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí předloženou zprávu o dotacích. Kdo je pro? Špatně slyšel usnesení, může být přečteno ještě jedno. Zastupitelstvo města vede na vědomí předloženou zprávu o dotacích. Kdo je pro? 13. Proti, zdržel se. Děkuji za upozornění. Ale já to tak si nevšimnu. Tak a dostali jsme se na závěr dnešního jednání zastupitelstva do bodu různé. Tak vyzývám přítomné členy zastupitelstva, jestli mají nějaké komentáře, kdo chce to říct. No, tak přítomnou veřejnost. Pan Dobeš. Já už si koledu. Ještě jednou, poček. Tady na úvod teda uvedu, že to je to, co tady řeknu na začátku, mám ty tři žádosti. A ta první se netýká finančního výboru, kontrolního výboru a myslím, že mediální komise. Aby jsme se vynuli nějakým nepříjemnostem. Já bych chtěl požádat nové vedení města, aby na oficiálním webu města byly průběžně, přehledně a transparentně zveřejňovány zápisy z jednání výborů, obecně teda myslím, těch minulých komisí, včetně jejich jednacích řádů. A teďka na základě těch zkušeností z minulého volebního období bych chtěl požádat nové vedení města, aby byly
zveřejňovány na tom webu města zápisy z výběrových řízení, včetně všech interních směrnic souvisejících s přidělováním veřejných zakázek, to já tam jako postrádám. Dále, aby byly zveřejňovány všechny smlouvy uzavřené zástupci města. To tam prostě nebylo, podle mě by to tam být mělo. Pokud se nejedná o nějaké smlouvy utajované, myslím si, že určitě žádné utajované smlouvy nejsou. Jinak co se týče těch výběrových řízení, tak si myslím, že zveřejňování těch výsledků nebo těch zápisů z těch veřejných výběrových řízeních, je to vlastně je důležitý pro ty poptávané firmy. Ta transparentnost vlastně těch jednání různých těch výběrových řízení, že město Lipšice je důvěryhodný partner. Pokud tyhle ty výsledky výběrových řízení jsou zveřejňovány, tak je to nedůvěryhodné, podle mě názoru. Jinak bych chtěl ještě takovou poznámku, že provoz města Lipšic je hrazen z peněz daňových poplatníků občanů Lipšic taky. Jako jsou městský úřad, školy, kulturní, sportovní zařízení a tak dále. Myslím si, že občané Lipšic mají právo být informováni o tom, zda je z jejich penězi nakládáno s péčí dobrého hospodáře, či nikoliv. To si tak máme poznámka. Děkuji. Děkujeme. Já malýho navážu. Zápis z druhého zastupitelstva bude až po tomto zastupitelstvu uveden na webu města. Chápu to tak? Tak. Já bych reagovala na podnět pana Dobeše. Ale to nevadí, ono to totiž jako souvisí. Já jsem za to moc ráda a myslím si, že s tím jako souhlasíme a vlastně je naše představa zveřejňovat maximum možného. Snažíme se už od teďka vlastně v tom aparátu, který tady máme, zveřejňovat ty zápisy z jednání, která proběhla. A na základě Hana, jestli tam není zápis ze zastupitelstva číslo 2, tak je to chyba. A mělo to tam už být, protože zastupitelstvo už proběhlo. Ano, to vždycky nějaký čas jako trvá. Nicméně se vlastně můžete podívat, že třeba zápisy z jednání rady, pozdější jednání rady, tam už jsou. Takže to, že tam chybí zápis jednání zastupitelstva, je chyba a někdo nám to uniklo. A budeme i rádi, když nám vlastně dáte ten podnět, že tam něco chybí. Protože opravdu ten aparát, který tam teďkonc máme, je opravdu jakoby minimální, omezený, jsme tady od rána do večera a je dost možný a pravděpodobný, že nám něco takového uteče. Já jsem myslela, že nejdřív ho tady schválíte, že ne. Vypište na mobilu. A já ještě teda možná k tomu, co říkal pan Dobeš, co by právě na veřejné zakázky, bychom rádi celý ten systém zadávání veřejných zakázek a interních pravidel, které jsou teďka nastavili, je nastavený, tak bychom rádi se na něj podívali z pohledu i právníků a chtěli bychom nastavit ten systém tak nějak jako včetně nějakých vzorových dokumentů i pro nás interně tak standardně, abychom to měli lépe zaběhnuto a odpovídalo to i když budeme zadávat větší zakázky principům, které vyžaduje zákon o veřejných zakázkách, i když třeba ta zakázka pod to nebude spadat. Takže určitě ta pravidla potom dáme na web zveřejnění a budeme rádi, když prostě i ta veřejná kontrola nad námi bude, protože to nás opravdu chrání. Můžu mít ještě jednu otázku. Mě zaujalo, že si kupujete ten software právního systému, k čemu všemu vám bude sloužit? Doposud myslím, že ho město nemělo. Nemělo ho. A já to díky za tu otázku, ale já to považuji za obrovskou chybu, že doposud zaměstnanci úřadu neměli k dispozici právní support tohoto typu, aby měli k dispozici zákony ve znění tak, jak jsou zveřejněny ve sbírce zákonů. A že se koukali na webový rozhraní, který je zákon pro lidi, kde neví, kdo vlastně tam ty dokumenty dává.
v jaký relevanci, jestli tam nejsou nějaké chyby. Takže to je jedna věc. Druhá věc, tenhle ten systém umožňuje, že se tam můžou koukat i na judikáty, které jsou těm jednotlivým zákonům a k jednotlivým věcem, které prostě mohou nastat. A nemusí potom poptávat právníky nebo dohadovat se, volat na kraj a zjišťovat si ty informace někde v hodě. Je to pro mě standardní nástroj práce úředníka nebo i samosprávy. A opravdu to považuji za velkou chybu, že to doposud nebylo. Jo. A zároveň pro mě ještě doplním, to, co jsme objednali, umožňuje i jakési vzorové smlouvy nebo vzorové dokumenty, které vlastně pod práci úřadu a i samosprávy jsou potřeba. Takže vidím v tom i to, že vlastně i pro nás tam bude jakási podpora, která pomůže vlastně v té naší práci. A jenom doplňující otázka, vy jste tam napsali v radě, že je to výrazně levnější než ASPI. Proč je výrazně levnější? Protože ASPI mělo, to, co je ceník ASPI, tak jsou za jednu licenci asi 40 tisíc ročně. A my jsme dostali nabídku, že máme vlastně roční poplatek 20 tisíc, máme to na 5 let a to aktivace té licence je za 1000 €. Takže v podstatě jsme zajistili pro úřad tady ten support na 5 let. Nemusíme se o to starat i s těma cenama, které jsou teďka. A za 5 let může být ta cenová hladina za trošku jiná, takže vlastně teď máme garantovanou cenu v té hladině, která je lepší. Ještě nějaké dotazy? Tak já končím dnešní jednání. Děkuji vám, že jste tady byli, že celé jednání proběhlo v relativně tlučí atmosféře. Přeji vám klidné prožití vánočních svátků, ať si užijete rodinu. A v příštím roce se tady potkáme. Zdraví, pokojení, ať se vám daří ve vaší práci. Hezký večer. Hezký večer.